Pojďte dále. Pojďte bez spěchu, v klidu. Dnešní večer bude klidný, i když možná se některá z přítomných maminek může rozrodit. Tekaha říkal, že by to byla dobrá příležitost k praktické ukázce jeho umění. Tak. Dámy a pánové, maminky a tatínkové, i vy, kteří jste nás posloucháte ještě ze svého posvátného prostoru v břiše maminky, vítejte. Na dnešním takovém speciálním setkání, které bylo neplánované, ale dostal jsem e-mail od Dianky Sisvartonové, zde přítomné tlumočnice. A napsala mi, že na Bali, v centru přirozeného porodu, potkala úžasného muže, pana Tekahu, který je mi... Že, jestli můžeš říkat Tekaha, bez pana Tekaha. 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 A který se zabývá tradicí, porodní tradicí, tradicí komunikace rodičů s přicházející bytostí. A psala, že by byla taková možná naděje, že by se mohlo objevit tady v Praze, že by to možná šlo na konci května, na začátku června. A shoda náhod, jak to vždycky bývá, nabídla termín 4. června, kdy tady bylo volno v divadle. Já jsem ještě mohl, odložil jsem odjezd na zítřek. A Tekaha přiložil příjezd na 30. května. A tak se to tak seběhlo, že jsme tady a můžeme v klidu rozprávět o pradávné, prastaré tradici, kterou ze záhadných důvodů jsme často v Evropě opustili. Ze záhadných důvodů jsme se vzdali určitých přirozených schopností a sil. A Tekaha přijíždí, aby nám to připomněl. Tak vítej. Tekaha. Kopa putu nuku eta kutu nai kutra ni nui etu ihu nai tena kuru wa keru ni te kau papa nai. Te kau papa o tenei mahi a haputana tena kuru. Thank you very much and greetings to all of you. Děkuji mnohokrát a všechny vás zdravím. I'm really pleased that you said remind, because all people of the world used to birth the way that I'm showing some people this at these past few days. Jsem moc rád, že jsi řekl připomněl, protože jsem si jist, že všichni lidé dřív i tady v Evropě rodili tím způsobem, který já teďka ukazuji na těch seminářích. Every one of you come from people who would birth where your men knew more than what they know nowadays about bringing their own children into the world. Vy všichni pocházíte z lidí, kteří daleko lépe věděli, jakým způsobem děti mají přicházet na svět, než jak to známe dnes. My message is aimed primarily at the men. A já se zaměřuji primárně na muže. And how we as men can reclaim our rightful place in bringing our children into this world. A na to, jak my muži můžeme znovu získat naše to správné místo při tom, když přivádíme naše děti na svět. We as men have been moved out of the
birthing process by many factors that of the civilizations that we live in. Spoustu věcí nás v té civilizaci, ve které žijeme, nás muže odsunulo stranou od toho porodního procesu. But when we think about it, we are the best, the most ideally suited people to be there for our wives and to be there for our emerging babies. Ale když se nad tím zamyslíte, tak my muži jsme tím nejlepším, kdo tam může být pro naše děti a pro naše rodící se děti. We know our wives, they know us. My známe své ženy a oni znají nás. The baby that is coming has chosen us. A děťátko, které přichází, si nás zvolilo. We are the ones that make the very best midwives. A my jsme těmi, kdo jsou těmi nejlepšími porodními bábami. And this knowledge has been put to sleep for many generations. A tady ta znalost usnula na mnoho generací. So thank you. Tak moc děkuji. For bringing that point. Že jsi s tím přišel. A já bych teď poprosil Tekaho, Tekaha, prosím tě, o tvé úvodní slovo, které už jsi řekl. Aby si v něm nerušeně pokračoval. So you continue without being disturbed. Abychom mohli postupně všichni sestupovat. So we can descend step by step. Do té hloubky. Into the depths. Kde vše zůstalo uloženo. Where everything has remained. A je třeba to jenom. And we just need to porodit. Give it a birth. Okay. Out. So what is the question? A co je tvá otázka? Nemám otázku. No question. I have no question. Pouze očekávání. I just have an expectation. A jsem si jist, že ty víš, o čem mluvit. And I'm sure you know what to talk about. Okay. Mohl bych pokládat spoustu otázek. I can give you many questions. Ale myslím si, že to zbytečné. I think it's not necessary. Okay. So perhaps we can start by me telling a story. Možná bychom mohli začít. Já vám řeknu příběh. And I'll tell the story of the birth of my first born son. Já vám řeknu, jak se narodil můj první syn. When my wife and I got married and we decided we wanted to bring children into this world, we started preparing our bodies. Když jsme se vzali s mou ženou a rozhodli jsme se přivést na svět dítě, tak jsme začali tím, že jsme připravovali svá těla. We were already completely drug and alcohol free. Nebrali jsme žádné drogy ani alkohol. But we then had to, we realized we had to give up coffee because of the caffeine. Ale uvědomili jsme si, že se musíme zbavit zvyku pít kávu, protože je tam kofein. So that everyone knows, caffeine is a very good blocker. Jenom abyste věděli, kofein je velmi dobrý blokátor. It blocks the uptake of vital nutrients inside the body. Blokuje příjem výživných, jako důležitých výživných látek do těla. So we both gave up coffee and dairy products. Oba dva jsme se vzdali jak kávy, tak mléčných produktů. We progressed along a successful conception. My jsme prošli úspěšným početím. We were about 4 months pregnant when we met this man called Papa Joe. A asi když byla má žena ve čtvrtém měsíci, tak jsme potkali tohoto úžasného muže jménem Papa Joe. Papa Joe is a Superman. Papa Joe je Superman. Yeah. And I use the term is because he's not gone. A já používám slovo, říkám, že je, protože on ještě nezmizel. He just doesn't live in this realm anymore. Pouze nežije na této úrovni, v tomto světě. So,
We started going to his clinic. My jsme začali navštěvovat jeho kliniku. And he started my education in the bringing into this world of the spirits that are coming here. A on mě začal zasvěcovat do toho, jak se přivádí duchové na tento svět. My people know that we have a name for where the spirits come from and it is called Hawaiki Nui. Moji lidé znají jméno toho místa, odkud k nám přichází duchové, a říkáme mu Hawaiki Nui. And they come and join with the body that is being prepared for them within the womb of our woman. A oni přichází a spojují se s tělem, které je připraveno v lůně ženy, než přijdou na tento svět. And so our people have always had a way of supporting that haputanga or gestation. A mí lidé vždy měli způsoby, jakými byla podporována haputanga, neboli cesta těhotenství doslova. So when I first met Papa Joe, we were just on 4 months hapu. Když jsme potkali Papa Joe, tak jsme byli v tu chvíli ve čtvrtém měsíci těhotenství. So we started going to see him twice a week. Navštěvovali jsme ho dvakrát týdně. And the people that worked with him that he was training. A navštěvovali jsme také lidi, se kterými pracoval na tréninku. And this man started working on my wife's puku, belly. Začal pracovat s puku mé ženy s bříškem. And I started learning what was needed. A já jsem se učil, co bylo třeba. We call that clinic a wānana. Té klinice jsme říkali wānana. And when you become a part of that wānana, you begin to learn things that change you. A když se stanete součástí wānana, tak se učíte věci, které vás změní. Moving right along, when our son was due to arrive, když se náš syn už měl narodit. Zvíl, Bali. Jsme ho potkali na Bali. Wonderful. I had 5 Maori women come and support me with the birth of our firstborn son. Během porodu mého prvního syna, našeho prvního syna, nás podporovalo 5 maorských žen. And I had 2 rangatira from Hawaii. A ještě jsem k tomu měl 2 rangatira z Havaje. And one of my cousins from my tribe. A ještě jednoho bratrance z mého kmene. And so when my son arrived, my wife was 2 hours in labor. Když se můj syn narodil, mé ženě to trvalo 2 hodiny. And then my son was born. A pak se můj syn narodil. This is considered reasonably normal time for a labor. A to je považováno za rozumný čas porodu. Rozumnou dobu porodu. Our second child was 40 minutes later. Naše druhé dítě se rodilo 40 minut. And our last child was 20 minutes later. A naše poslední dítě 20 minut. This is normal. Říkám, tohle je normální. What happens in the world today? To, co se dnes děje ve světě, v západním světě, is not normal. Není normální. Our people did not birth like this. Naši lidé nerodili takhle. If our women were going to take 12 hours to birth, they were too vulnerable. Kdyby naše ženy měly rodit 12 hodin, byly by příliš zranitelné. You couldn't be in labor, in birth labor for 12 hours. Nemohl jste rodit 12-15 hodin, to nešlo. But that seems to be the normal nowadays. Ale zdá se, že dnes je tohle normální. So Papa Joe and the people who worked with him started teaching me during the gestation of my firstborn.
A Papa Joe a lidé okolo něj mě učili v období těhotenství. When 2 years later we became pregnant again, we went to see him and he said, "Kaya kwe." Když jsme ho o 2 roky později navštívili, byli jsme znovu těhotní, řekl mi "Kaya kwe." And even though in those intervening 2 years I had been working with him and working with other people, I was not prepared. A přesto, že jsem po celé ty 2 roky mezi tím, než jsme ho znovu navštívili, pracoval s jinými těhotnými lidmi, já jsem se necítil připravený. I thought. Myslel jsem si. But when he pushed me, I found that I was. Ale on mě do toho postrčil a já jsem přišel na to, že jsem byl připravený. 7 months into the pregnancy, he died. A 7 měsíců before, yeah? 2 months before my wife gave birth. Ale 2 měsíce předtím, než jsme s ženou rodili, zemřel. And because he had pushed me into doing the work, I was able to finish the work. A protože mě ale strčil přímo do té práce, proto jsem byl schopen to dokončit. And so when our last child came along 5 years later. A proto, když se narodilo mé poslední dítě o 5 let později. There were no surprises. Nebyly pro mě žádná překvapení. Maybe one. Možná jedno. Our last baby, although he was only 20 minutes labor, he was 5 hours before he would suckle. Přestože porod trval jenom 20 minut, trvalo 5 hodin, než začal sát. He was so happy. He just looked around. Tak šťastný, jenom se rozhlížel po světě. And because my wife's body was so tuned into him, her body wouldn't release the placenta. A protože tělo mé ženy bylo tak vyladěné s tím jeho, nepouštělo placentu. Until he suckled. Až do chvíle, než začal sát. Because the breast is tuned in to the placenta. Protože prsa jsou vyladěna na placentu. And his mouth is the trigger. A jeho ústa to spouští. And when he suckled, a jakmile začal sát, about 2 or 3 minutes later, the contractions came. O 2-3 minuty později přišly kontrakce. The placenta out. A placenta vyšla. That was a little bit surprising. A tohle bylo trochu překvapující. So I didn't realize that. A já jsem si to neuvědomil dopředu. But 5 hours was a long time to wait. Ale 5 hodin bylo docela dlouhých. But we were okay. We had a birthing room set up. We just, you know, rested while we waited for him. My jsme měli krásně připravený pokoj narození. We tried. Prostě jsme čekali. Putting milk in his mouth. Zkoušeli jsme mu dávat mléko do úst. Force him. Snažili jsme se ho nutit. My wife was just spontaneously expressing milk. Žena spontánně dávala mléko, protože byla tak plná mléka. Not interested. Neměl zájem. He was just a really happy baby when he was born. Byl opravdu šťastné dítě, když se narodil. A má to takhle pořád ten syn, jakože si dává na čas? Like this? So he has always enough time before he acts. He's the boss. On je boss. Vždycky byl. He has always been. Yeah, he's the baby. He's the boss. Jo. On je baby. On je boss. So we breastfeed our first baby for 2 years. Naše první dítě jsme kojili 2 roky. And then just before the second baby arrived, we stop him. A těsně než přišlo na svět naše druhé, tak jsme ho odstavili. And the second baby we breastfed for 4 years. A naše druhé jsme kojili 4 roky. Until got close to the birth of the next baby. Až se přiblížil porod dalšího dítěte. And then the last baby we had to force him to stop just before he turned 5. A naše poslední dítě jsme museli odstrčit těsně předtím, než mu bylo 5. Because we firmly believe that breast milk is the milk of life. Protože hluboce věříme v to, že mléko z prsu je
mléko života. So these three births were the deepening into the knowledge that I was being taught over the years that I've worked with Papa Joe and the people he was training. A tyhle ty roky pro mě byly prohloubením, ponořením se do těch znalostí, které mi předal Papa Joe a lidé okolo něj. I worked with other women and during their pregnancies other couples. Během těhotenství jsem pracoval i s jinými ženami a jinými páry. But there is a real difference to understanding something when you do it with your own emerging children. Ale je to jiné, když pracujete se svým vlastním děťátkem, které se rodí. So my three children were like what really took me into the depths of understanding what it is that Papa Joe had been teaching us. A proto moje tři děti byly opravdu těmi průvodci, které mě přivedly, dovedly k tomu pochopení toho, co mě Papa Joe učil. And so I need to at this point acknowledge my wife. Já bych v tuto chvíli chtěl vzdát poctu své ženě. Her name is Christina. Jmenuje se Christina. She is from the Highlands of Scotland. Je z Highlands ve Skotsku. Even though she is not of my iwi tribe. Přestože není z mého kmene. She was able to not only learn our language, but that her body was able to understand the teachings that were being taught by Papa Joe. Nejenom, že se naučila náš jazyk, ale její tělo bylo schopno vstřebat učení, které nám dával Papa Joe. That's why I know everyone in this room can relearn these teachings. A proto vím, že každý v téhle místnosti je schopen se znovu naučit ty znalosti, to učení. Because these teachings are not just for Maori people. Protože tohle učení není jenom pro Maori. They're for all people. To je pro všechny lidi. We have names for the places that these eternal beings come from. Other people have different names for the same thing. My máme jména pro místa, odkud tyto věčné bytosti přichází, a vy nebo ostatní lidé mají svoje názvy pro ta místa. The spirit in you is the same as the spirit in me. Ten duch v tobě je stejný jako duch ve mně. Papa Joe told us once. We will use the word spirit. Papa Joe nám jednou říkal, a já teďka tady pro vás jako budu používat slovo spirit, duch. That the spirit has no color. Papa Joe říkal, že duch nemá barvu. Which means that it's only us humans who have color. To znamená, že jenom my lidé máme barvu. And prejudice. A předsudky. And hate. A nenávist. And ugliness. A ošklivost. You know, it's a human condition. To je lidská vlastnost. And the eternal part of us. A ta. When our human condition ends, we'll move on. A ta část, která je v nás nekonečná, tak až naše lidské tělo odumře, ona bude pokračovat dál. And by understanding concepts like this. A když pochopíme tenhle koncept. It makes it a lot easier for us men to bring those emerging spirits joining with the bodies that we create into this world. Když chápeme tento koncept, tak je pro nás muže daleko snadnější přivádět toho vynořujícího se ducha na tento svět. And the key a klíčem is foot massage. Je masáž nohou. All you men in this room. Vy všichni muži v této místnosti. Massage your wife's feet. Masírujte chodidla své ženě. As much as you can. Tolik, kolik zvládnete.
And all you women in this room. Aby všechny ženy v této místnosti. Make sure to groan. Ujistěte se, že budete u toho vzdychat blahem. Because it makes your man feel good. Protože se díky tomu váš muž bude cítit dobře. And when your man feels good, you feel good. A když se váš muž cítí dobře, vy se cítíte dobře. And it is this feeling of goodness that you share. A je to tenhle ten pocit blaha, který sdílíte. That emerging spirit tunes into. Do kterého se naladí ten přicházející duch. That is... Já nevím, jestli teď Kaha ví, že já se jmenuji Dušek. A to znamená malý duch. Little spirit. You told me his name was something else. No, soul. Duše is soul. Dušek is little spirit. Oh, yes, Dušek. Yeah. Dušek. See, in Maori. Maorštině. That would be Wairua Itzi. By to bylo Wairua Itzi. Wairua Itzi. Or just Wairua. Nebo pouze Wairua. Wairua. Because... A small Wairua or a big Wairua? Malý Wairua nebo velký Wairua? Je pořád Wairua. So we have a saying where I'm from. He iti, he pogni. No, I'm laughing with you. We have a saying. He pognamu... Máme rčení. He pognamu he iti. He pognamu he iti. It is to mean that though it is little, it is still very precious. Znamená to, přestože malý, stále velmi vzácný. I hope you're not laughing at what I think you're laughing at. Doufám, že se nesmějete tomu, co si myslím, čemu se smějí. So Papa Joe taught many things. Papa Joe učil hodně věcí. People can still look him up on Google. There are programs about him. Můžete si ho stále vygooglovat na internetu. Jsou tam o něm věci. There is a book that was written about him and released after he died. Je o něm napsaná, byla o něm napsaná a vydaná kniha po té, co zemřel. And it is called Returning to the Void. A jmenuje se Návrat do prázdnoty. And Papa Joe was an amazing man. Papa Joe byl úžasný muž. Papa Joe believed that knowledge was never lost. Papa Joe věřil, že znalost se nikdy nestrácí. And that's what he taught us. A to nás učil. That the knowledge is always inside us. Že ta znalost je vždycky v nás. And we can access that knowledge by asking our ancestors. A my se k té znalosti můžeme dostat, když požádáme své předky. And that's it. A to je všechno. Yes. Máme to. Ty svého předka máš neustále sebou. You have your ancestor always with you. Yes. Ano. We those who have done the workshops that I've been done, na semináři, will understand what I'm about to say. Vy víte, co, o čem mluvím. But for the rest of you, ale pro vás ostatní, can you show me with a show of hands those of you who are parents? Prosím, zvedněte ruce vy, kdo jste rodiči. Who have children. Kdo máte děti. Okay. You good? Yes. Do you love your children? Milujete své děti? Of course. Yes. Ano. Of course, ano, samozřejmě. Yes. And when you are dead, will you still love your children? A když jste mrtví, pořád milujete své děti? If you can feel love. Pokud jste schopni cítit lásku. Well, just hands up anyone who will not. Jenom zvedněte ruce. Zvedněte ruce jenom ti, kdo si myslí, že ne.
So I take it that everyone is agreeance that when you are no longer here in this realm, you will still love your children. Takže všichni souhlasíme. A když už déle nebudeme na tomto světě, můžeme se shodnout na tom, že pořád budeme milovat své děti. So now we know that all of our ancestors still love us. A teď z toho můžeme usoudit, že všichni naši předci nás stále milují. And if they can help us, of course they will. A jestli nám mohou pomoct, tak nám samozřejmě pomohou. This ancestor is a carving of my great grandmother. Tento prapředek je řezba mé praprababičky. And her mother? A její matky? And her grandmother. A její prababičky, její babičky. My great grandmother died in 1968. Moje praprababička zemřela v 1968. I went to her funeral as a young boy. Já jsem byl na jejím pohřbu, byl jsem ještě mladý kluk. I learned many things since that time till now about this woman. A o té ženě jsem se až do dnes dozvěděl mnoho věcí. So when my first son came was on his way, I carved this to represent those three women. Když se můj syn, když byl na cestě, měl se narodit, tak jsem vyřezal tohle, co reprezentovalo tyto tři ženy. And soon I will give this to my son. A brzy he already knows it belongs to him. A brzy to předám svému synovi, protože on už ví, že mu to náleží. And so he will always have a physical representation of those three women. A on bude vědět, že má u sebe fyzického představitele těchto tří žen. The first of those three women was born when there were no white people in the area where she came from. První z těch tří žen se narodila ještě když nebyl žádný bílý člověk v zemi, ze které já jsem. And the last one, as I said, died in 1968. And those three women lived through the hardest time in my country. A jak jsem říkal, poslední z těch žen zemřela v roce 1968 a všechny tři ženy si prošly těmi nejtěžšími časy mé země. And they were amazing women. A byly to úžasné ženy. And I've carved their story into this treasure that I wear. A já jsem vyřezal jejich příběh do tohoto pokladu, který nosím. But heitiki mean much, much more than just that. Ale heitiki znamená daleko, daleko víc než jenom tohle. Heitiki carry huge stories. Heitiki nese ohromné příběhy. They carry large amounts of energy. A nese v sobě ohromné množství energie. And they travel through the centuries. A cestuje napříč staletími. In 500 years, she will still be the same. Za 500 let bude vypadat pořád stejně. So, yes, she travels with me whenever I go overseas. Takže ano, cestuje se mnou neustále, kdykoliv cestuji za moře. My people knew the truth. Mí lidé ví, znají pravdu. And the truth is that the first human being created was a woman. A tím je, že první lidskou bytostí, která se narodila, byla žena. Not a man. Ne muž. Mm-hmm. And when one of our atua readjusted himself to become her husband, the first human born to a human was a woman. A když se jeden z našich atsua proměnil tak, aby mohl být jejím manželem, tak prvním dítětem, který se tomu páru narodil, byla opět žena. And one of the basic foundations of our culture is you always respect your elder. A jednou ze základních věcí v naší kultuře je, že vždy respektujeme své předky. Our women are our elders. A naše ženy jsou naši předkové. And us men jako were the last of creation.
A my muži jsme byli poslední v tom stvoření. But I do like what my 12-year-old son said. Ale líbí se mi, co říká můj 12-letý syn. And his observation was Z jeho pozorování vyšlo. So the Atua made woman first. Takže Atua vytvořili jako první ženu. And I said yes. Ano. And he said, so they got it right when they worked on making woman. And then they were able to make us because they knew how to do it properly. Takže přišli na to, jak to dělat správně, a proto udělali nás až potom. That, you can't argue with that. A s tím se nedá argumentovat. To je ten boss? To je ten boss, syn boss. To je ten. This is the son boss. No, co čekal pět hodin? This is the firstborn son, this is a 12-year-old. To je můj 12-letý syn, první, prvorozený. Yeah. Takhle on přemýšlí. Nice thinking. Jistě. Hezké myšlení. This is my son who you met in Bali. Yes. So, with these foundations, and with this, we call it matorana or understanding. Mm-hmm. S těmito základy a to, čemu říkáme matorana, toa, matorana, rana. Matorana. Maturita. Yeah, is understanding. Knowledge. Znamená pochopení, znalosti. It is easier for me to see the way in which the world is. Je pro mě potom, když mám takovýhle koncept, je pro mě snadnější chápat, jaký svět je. The world makes sense. Svět má smysl. I do not have those questions that people go on about as like why am I here? Já nemám ty dotazy, jako se často lidé ptají, proč jsem tady. What is the meaning nebo of life? Co je, proč, jaký je význam života? I can't understand that. Já to nechápu. When we understand who, where we came from. Když chápeme, odkud pocházíme. Then we know where we're going. Potom víme, kam jdeme. I mean, I won't know until the moment of my death. Whether I truly believe what it is I'm talking about, but I'm pretty sure I do. Já vlastně teda nevím, to uvidím až v bodě smrti, až budu odcházet, ale jsem si tím docela jistý. One of the things that some of us believe, or no, one of the things that some of us know, is that our past is always in front of us. Jednou z věcí, kterou my, někteří z nás ví, je, že naše minulost je vždy před námi. And our people do not view time the way Western people view time. A naši lidé nevnímají čas tak, jako ho vnímají lidé na západě. We see time as not a line, but we see time as now. Pro nás čas není linie, pro nás čas je v přítomnosti. The beginning of the beginning until this moment. Is all now. Od začátku až doteď, všechno je to přítomnost. And as I shared in the seminars that I've done in the last few days. Jak jsem to sdílel na semináři teď během těch pár dní. When we think about loved ones who have gone back to where we came from, they still exist in our mind. Když přemýšlíme o našich milovaných, kteří už odešli, tak oni stále žijí v naší mysli. So they're not gone. Tak vlastně neodešli. Oni jsou třeba i v obličeji. They are maybe in a face. Já vždycky říkám, když se chceš potkat se svojí babičkou nebo dědou, podívej se do zrcadla. I always say when you want to meet your grandmother or grandfather, look into the mirror. Jsou tam? They are there. Yes. For me, I
worked with some of my ancestors who are no longer here. Já jsem pracoval s některými ze svých předků, kteří už tady nejsou. Yeah, that's it's a little bit complicated, but I've worked with them. To trochu komplikované, ale. I've been given an understanding of some of them. Bylo mi dáno porozumění některých z nich. Working with the designs in the Ponam is a way in which their knowledge travels through time to me. Tím, že jsem pracoval s formami, které dávám Pounamu, což je ten Nefry, mi dalo možnost porozumět tomu poselství, které přetrvává věky. No human taught me to carve. Žádná lidská bytost mě neučila vyřezávat. There were some people who showed me what certain tools will do. Někteří lidé mi ukázali, co, jak se zachází s určitými nástroji. But making these shapes out of nephrite jade, I copied at first the old shapes. Ale zpočátku, když jsem vytvářel ty formy z toho nefritu nebo jadeitu, já jsem kopíroval ty prastaré, prapůvodní formy. And then I researched what those shapes meant. A pak jsem si dohledával a studoval význam těch tvarů. And then the knowledge started coming to me that was able to travel down hundreds of years. A pak ke mně začala přicházet znalosti, které cestovaly po staletí. Embedded in the old shapes that I was being taught by. A byla zakomponována do těch starých tvarů, se kterými jsem pracoval. And then certain elders, old men, old women, became a part of my life and showed me some things. A potom někteří ze stařešinů se stali součástí mého života a ukázali mi některé věci. Including Papa Joe. A jedním z nich byl Papa Joe. And one of the greatest things that I was taught. A jednou z nejúžasnějších věcí, kterou mě učili, was how to look into what they call myths and legends. Je, jak se z jiného úhlu dívat na mýty a legendy. And see the amazing minds of our ancestors who hid knowledge in those stories. A dívat se na to, jakým způsobem naši předci uchovávali znalost v těch kamenech. Your people have handed down stories that you are told are just fairy tales. Vaši lidé vám odkázali příběhy, kterým říkáte jen pohádky. But I guarantee you, inside those stories is amazing knowledge. Ale já vám garantuji, že uvnitř těch příběhů, že ty příběhy nesou úžasné znalosti. Because our ancestors were very clever. Protože naši předci byli velmi chytří. And it was like they knew that a time of darkness was coming. Jakoby věděli, že přichází čas temna. And that the old ways would be ridiculed and put aside. A jakoby věděli, že ty staré způsoby budou zesměšněny a odstraněny. And so they embedded knowledge in these little stories that have progressed through all that darkness. A tak vkládali znalost do těch malých příběhů, které prošly skrze tu temnotu. And when you look inside these stories that they call fairy tales, you see beautiful things. A když se podíváte na ty příběhy, kterým říkáte pohádky, tak uvidíte nádherné věci. And that's one of the greatest gifts that I've been given. A to je jeden z největších darů, kterého se mi dostalo. By people like Papa Joe. Od lidí jako Papa Joe. And other people who are still living. A ostatních lidí, kteří jsou stále naživu. Yes. Krásný. It's a lot of information so far. Would you like more? No. Would the crowd like more? To bylo hodně informací. Chcete ještě nějaké? Určitě tady bude někdo chtít nějakou informaci. Zejména maminky, tatínkové.
Definitely some people who want some information, mothers, fathers. Je to, ptejte se, kdykoliv potřebujete. Ask whenever you feel. Ano, jedna ruka, druhá ruka. Já jsem maminka a když jsem mluvila o tom duchu, který vstupuje jakoby do toho děťátka, vstupuje do něj až po narození nebo už do příšku? When is it that the spirit is entering the baby? Is it before birth or after the birth? My people believe, and when I say my people, moji lidé věří, a když říkám moji lidé, I'll use the word tribe. Já použiji slovo kmen. We believe that the baby becomes human when the eyes form. My věříme, že dítě se stává lidskou bytostí, když se tvoří oči. Some people say 9 to 10 weeks, others 11 to 12 weeks. Někdo říká 9-10 týdnů, někdo říká 11-12. The Wairua joins the body of the baby during gestation. Wairua se spojuje s tělem dítěte během těhotenství. When you think that an eternal being, a few months is but an eye blink. Když si představíte nekonečnou bytost, tak několik měsíců je pro ně okamžik. We have to go away from the idea of like a light switch. You turn the light, there it is. Musíme se vzdálit té myšlenky, jakože zmáčkneme něco, rozsvítí se a stane se to. But to the eternal being, a few months is to us a light switch. Pro bytost z věčnosti zmáčknout vypínač je jen okamžik. The Wairua is not set until baby arrives in this world. Is not set, what do you mean? It's not fixed. Tak ten duch, ten Wairua, není zafixovaný v tom těle, než se dítě narodí. Because if the body was to die a day or two before birth, protože kdyby dítě třeba den, dva před porodem zemřelo, nebo to tělo, the Wairua does arrive. Wairua stejně přijde. Sometimes the body of the baby can die a month before due. Někdy tělo dítěte zemře měsíc před porodem. And the Wairua has arrived. Ale Wairua projde. Přijde. Our people understood that concept. Naši lidé vnímají ten koncept of the poor. But there are a lot of variations. Ale je mnoho různých možností. And your reason for asking that question? A proč se ptáte na tu otázku? Jak jste říkala, že ta duše vstupuje nebo se spojuje s tím tělem na začátku, když přichází. That the Wairua is connecting with the baby in the beginning. In the beginning, you mentioned, so that's why. Yeah. Oh, okay. One of the names, which is a very old name. Jedno ze jmen, velmi staré. For the womb. Pro lůno. That my people have. It is called the Rua Fetu. Moji lidé jej nazývají Rua Fetu. The word Fetu means star. Slovo Fetu znamená hvězda. The star. And Rua can mean two, or the second, or the other one. A Rua znamená druhý, nebo jiný. So, a modern day terminology. V moderní terminologii dnešní Stargate. Je to hvězdná brána. No, really, Stargate. Ne, opravdu, hvězdná brána. Because how else do you describe a being that is coming from another dimension?
Protože jak jinak byste chtěli popsat bytost, která přichází z jiné dimenze? A being that lives forever. Bytost, která žije navždy. The Ruach Etu. Ruach Etu. Today we call it the Fade Tanata. My tomu dnes říkáme Fade Tanata. Fade means home or house. Fade znamená dům nebo domov. Tanata means man. A tanata znamená muž. Humans. Nebo člověk. The home of man. Dům člověka. Domov člověka. That is our name for the womb. Tak my nazýváme lůno, dělohu. And that is where man comes from. A tam odtud my lidé přicházíme. Thank you. More questions? Tam byla otázka. Tady někdo se měl tady. Jo, tady. Ale trošku odbočím. Já jsem zvědavý, jak na začátku, než nás pan Tekaha přivítal, to si něco říkal pro sebe. Nebylo to v angličtině. Aha. Mě zajímalo, co jako říkal. I'm interested, you did say something in Maori. What was it? Were you talking to us? What was it? Because I'm only here, because I represent my ancestors and my people. Wherever I go, I represent them. Protože já jsem tu jedině díky tomu, jedině díky svým předkům, tak všude, kam jdu. So I always acknowledge our mother, the earth, and our father, the sky. Vždy vzdávám úctu matce zemi a otci nebi. And I ask them to be with me at this time while I share the knowledge that I'm going to share. A žádám je, aby byli se mnou, zatímco budu sdílet své znalosti s vámi. And it's also like a form of taking deep breath. Je to jako určitá forma nádechu, hlubokého nádechu. To calm myself. Abych se sklidnil. When I connect back to the earth and the sky. Protože když se spojím zpátky se zemí a s nebesy. I reaffirm who I am. Tak si znovu potvrdím, kdo jsem. And then I'm not nervous. A pak nejsem nervózní. That's what I was saying. Proto to jsem říkal. Tady, tam, žena, nejprve žena. Já bych se chtěla zeptat, v podstatě, když jste mluvil o nějaké detoxikaci, jak si vlastně připravit tělo na těhotenství? I want to ask about the detox. You mentioned about the preparation of the body. How to prepare the body for pregnancy? What kind of body? A body. Jaké tělo? Které tělo? A body that has been smoking, drinking, not looking after itself. You would prepare that a lot differently to a body that has been practicing yoga, meditation. Eating really well, good food, drinking good water. You know, there's many ways to answer that question, so you need to know what it is you're going to be working with. Přijde na to, jaké tělo, jestli je to tělo, které kouřilo, pilo, vedlo nezdravý život, nebo jestli je to tělo, které praktikovalo jogu, zdravě jedlo, pilo čistou vodu. Je rozdíl. Tak jakoby naše, nebo moje tělo, třeba zrovna. My body. Pilo alkohol, který... Pilo? Was drinking alcohol. jíme věci, které jsou dostupné běžně. We eat food that is available to us in the shops. Okay. Well. Tak. Do you take contraception? Berete antikoncepci? Ne. That helps a lot. A to hodně pomáhá. Do you do regular detoxing? Děláte pravidelnou očistu, detox? Ne.
No. Have you ever done a liver flush or a kidney flush? Čistila jste si někdy, dělala jste si někdy průplach jater nebo ledvin? How much of your food is organic? Kolik z vašeho jídla je bio nebo přírodního? Jedna čtvrtka. One quarter, let's say. Are you married to your cell phone? Jste daná za svůj mobilní telefon. You know, because cell phones give off radiation. Mobily vyzařují radiaci. Food today has a lot of negative stuff in it. V dnešním jídle je spoustu negativních věcí. Chemicals, fertilizers. Hnoji. Okay, it creates problems in the body. A to vytváří v těle problém. People who don't do regular flushes also have problems that they don't really realize with parasites. A lidé, kteří se pravidelně nečistí a neuvědomují si to, mají také spoustu parazitů. Do you use caffeine? Používáte kafein? Then you've got quite a bit of work to do. A pak máte práci. But the body is amazing. Tělo je úžasné. And it may still conceive even with all these problems. A je schopno počít i se všemi těmi problémy. But by ridding the body of these hindrances, you increase your chances. Ale pokud se zbavíte všech těch překážek, tak zvyšujete svoje šance. And when you rid the body of these things, you create new health protocols that you live by. A když tělo zbavíte těchto těch věcí, tak si vytvoříte nový zdravý protokol, podle kterého žít. And it has a spin-off effect because it means you live longer. You're there for your children for longer. A katapultuje vás to do toho, že budete žít déle a s vašimi dětmi budete déle. There is also work that the man can do. A potom jsou tady určité věci, které může dělat muž. Today, men's sperm count is very low. Dnes, the average man. Průměrný muž má velmi nízký počet spermií. So there is a lot of problems with conception. A je mnoho problémů s početím. And these are only the physical problems. A to jsou jenom ty fyzické problémy, o kterých mluvím. Some people do have other problems from another area. Jiní lidé mají jiné problémy v jiné oblasti. Some people go places or do things that put things inside them which stop pregnancies. Někteří lidé jdou do míst, kde jsou věci, které jim zablokují možnost otěhotnět. But it's not a good area to go in because a lot of people will blame their inability to get pregnant on that type of thing. Ale spoustu lidí bude tu schopnost, nemožnost otěhotnět, nemožnost počít, svalovat na ty věci, na ta místa. Whereas the lifestyle that most people, especially city dwellers, live, is very damaging to the reproductive system. Životní styl, ve kterém žije většina lidí ve městech, je obrovsky zničující pro rozmnožovací systém. Jak pro muže, tak pro ženy. So there is no one thing I can tell you right now to prepare your body. It takes consultations and time and talking. Není to o jedné věci, kterou bych vám teďka mohl poradit. Je to, chce to čas a konzultovat vícero věcí. But one of the best things you can do nejlepší věcí, is to get healthy. Kterou můžete udělat, je být zdravý. Stát se zdravým. Eat well. Jíst dobře. Drink good water. A pít dobrou vodu. Enema. Have plenty of enema. A dělejte si spoustu výplachů, klistýrů. Use sauna. Používejte saunu. Sweat.
pojďte se. Cleanse your body. Vyčistěte si tělo. These are good things to do. To jsou dobré věci. Does that answer your question? Odpověděl jsem na vaši otázku. Thank you. Tady byl muž. Vio. Life emerges between the male and female potency, right? Život. Life život. Emerges between the male and female potency, and we, I think we. Život se objevuje, život se projeví mezi mužem a ženou. And we consider the earth as female pretty much in all cultures that I know of. I can't hear. Sorry, we consider the earth as female, right? Like in all cultures. My považujeme z... We consider the earth as female. My považujeme zemi za bytost ženského rodu. Okay. And the sun is male, electric. A slunce. Sun is a male gender. A slunce za mužského rodu. Yes. Translate. And the question? Slunce je mužské. Ale my teďka myslíte koho? He's not Czech. Tak to přelož. On není Čech, je to. Já mě zajímalo, koho myslím, říkám my, že? Jo. Now that we all know who speaks which language. A teď už víme, kdo jaký mluví jazykem. My question is, how do your people, or what role do your people give the moon? I didn't hear that last bit. What name? What is the meaning of the moon for your people? What is the meaning of or role? What your people? What is the meaning of the moon for your people? Oh, you have the female. Earth, the sky, feminine and masculine. Mm. The moon. What gender does it have or what characteristics? Že země je ženského rodu, nebesa jsou mužského, a co je tedy měsíc? Jaký, kam ho zařadit? Tak? Yes. Absolutely. Jak hluboko má mít? How far? So the moon is female. The moon is female. Her brother is the sun. Měsíc je ženského rodu a je jejím bratrem. Jejím bratrem je slunce. The moon is female and the sun is male. Yes. And interestingly, je zajímavé. One of the ways in which my people were able to understand how white people came about. Jeden ze způsobů, jak mí lidé chápou, jak se vynořil bílý člověk. Because white people were a great surprise to my people when they first arrived. Protože bílí lidé byli pro můj lid obrovským překvapením. We knew about the Patupairehe. My jsme věděli o Patupairehe. Who you might call the fairy people. Které byste vy možná nazvali vílými lidmi. And they were fair-skinned. A fairy jako světelnými, white, light people, světelnými, ne vílými, ale světelnými lidmi, byli docela světlí. But when white people like ourselves arrived on our shores. Ale když bílí lidé přijeli, se objevili na našem pobřeží. The question was asked of our spiritual leaders, how can this be? Ptali jsme se našich spirituálních vůdců, jak je to možné. And our wisdom keepers went back into the past
a naši strážci strážci moudrosti se odebrali do minulosti. And it was told that the ocean took human form. A bylo jim řečeno, že oceán se vzal na sebe lidskou formu. And married the moon. A vzal si měsíc, oženil se s měsícem. And from that union came the fair-skinned people. A z toho sjednocení vznikly bílokošci. So your question is very good because according to my people, that's where you came from. Ta tvoje otázka je moc dobrá, protože podle mého lidu odtud bílí lidé přichází. Vaši bílí lidé. But of course the moon and the ocean still come from the earth and the sky. Ale samozřejmě i měsíc stále vzniká ze spojení země a nebes. So the earth and the sky are still our parents. Takže země a nebesa jsou stále našimi rodiči. Does that answer? Odpověděl jsem. Your question. If you have more to say about the moon or yes. The stories, I'd be happy to hear. Yes. Jestli by si mohl říct něco více o měsíci nebo o těch příbězích okolo něj, budu za to vděčný. This design talks about the energy of the moon. Tato forma hovoří o energii měsíce. This design tells us that the moon being female carries the power of making possible the impossible. Tato forma, ženská forma, která reprezentuje měsíc, nám říká, že je možné, že ta ženská forma může z nemožného učinit možné. She is the keeper of the tides, the mover of the waters. Ona je udržovatelem přílivů, udržovatelem vod. You cannot stare at her brother, the sun. Není možné zírat na jejího bratra slunce. But ale you can see him reflected in her. Ale můžete ho vidět jeho odraz v ní. She makes possible the impossible. Ona učiní možným, co je nemožné. She is an amazing being. Je úžasná bytost. And she is a woman's energy. A ji reprezentuje ženskou energii. And I can carry on like this for another hour. A takhle bych mohl pokračovat další hodinu. Because our people understood who she was and is. Naši lidé chápali, čím byla a je. And she has a very special place in our oral histories. A v naší ústní tradici má velmi speciální místo. Okay. Okay. So what I do is that I'm able to capture, well, not me, but my people were able to capture a lot of our histories in our carvings. My lidé byli schopni zachytit mnohé z naší historie právě v těch řezbách. So it wasn't because we didn't need to read, or we didn't read and write, but we didn't need to. Není to, že my jsme nečetli a nepsali, ale my jsme nepotřebovali. You know? Yeah. They called us savages because we didn't even have writing or reading. Nazývají nás divochy, protože jsme neměli písmo. But our carvings in stone, in wood, in whalebone, in albatross bone carry amazing stories. Ale naše řezby v kameni, ve dřevu, v kostech z velryb nebo z albatrosu nesou nesmírné příběhy. The level of sophistication that our navigators had to sail the greatest ocean on the planet, the Pacific Ocean, is beyond anything that later generations of great navigators and sailors had until today's times when we have GPS satellite. Mm-hmm. Znalosti, které měli naši mořeplavci, kteří se plavili po
po nesmírném Tichomoří byly daleko, daleko přesahující to, co dneska mají mořeplavci, co používají GPSky. We have great poets, great historians, great mathematicians. Měli jsme velké básníky, měli jsme velké historiky a matematiky. And I'm talking before the coming of the colonizer. Teď mluvím o období před kolonizací. So, though these shapes may look simple, přestože vám ty tvary připadají jednoduché, just one of those hejtiky, jedna z těch hejtiky například, would take me at least 2 hours to give you just a small sample of what they, the story they carry. Trvalo by mě minimálně 2 hodiny, než bych vám vysvětlil podstatu těch příběhů, které nesou. And this is the race of people that I come from. A to je lidská rasa, ze které pocházím. And yes, a lot of our ancient knowledge is being put to sleep, but not all of it. Spoustu z té, z toho našeho vědění usnulo, ale ne všechno. And as I said, the greatest gift I was given was how to read the knowledge that is still available to us held in the fairy tales that have survived. A jak jsem říkal, pro mě největším darem bylo být schopný číst ty informace, které skrývají naše pohádky. So let's try something. Pojďme něco zkusit. Somebody here, tell me quickly a fairy tale from Czech Republic. Někdo tady v sále, řekněte mi rychle nějakou pohádku, českou pohádku. John and Mary. Jako jim máme právě? No. Ale chceš ji říct rychle. But you want to what you want it quick? Yeah, what is a very common fairy tale? Nějaká tradiční pohádka. Or legend, nebo legenda. That comes from Czech. Která je tady odsud z Čech. And we'll see if I can show you some knowledge buried in it. A uvidíme, jestli bych tam dokázal objevit nějakou znalost, která v ní je. To je červená karkulka, no. To je taková česká? No. Ale tak jo, červená karkulka, možná tu možná nezná, to je zvláštní. Vyprávíme si takový příběh, vyprávíme ho dětem. We have a story that we tell to our children. O holčičce, about a girl, které se říká červená karkulka. We call her red chapeau. Jak se říká karkulka? Protože red, nosí... red riding hood. Jak? Little red riding hood. Oh, I know that story. Aha. Little red riding hood. Okay. Okay. Can I suggest something? Můžu něco navrhnout? Yes. Somebody started telling me a story in the last 3 days about a being that lives in the water. Někdo mi během minulých 3 dní vyprávěl příběhy o bytostech, které žijí ve vodě. Mm-hmm. The reason why I'm not that keen on Little Red Riding Hood is, yeah, I know it, but it's been really overdone. Everyone knows it. Let's try one that's more. Ne, že bych se nechtěl věnovat červené karkulce, ale tu všichni znají a je to jako je toho moc. Mm-hmm. Does everyone know the story of that, the water? Všichni znáte vodníky? Ano. Yes. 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 Okay. So let's quickly tell it to me again and I will. Příběhy o vodnících, to jsou bytosti, které žijí u nás, sedí na vrbě,
šijou červenou nití a pod vodou mají hrníčky, do kterých lapají duše. These are stories of beings that live underwater. Mm-hmm. Sometimes in the night, when there is a full moon, they sit on a willow and sew with a red thread. Mm-hmm. And they have jars mm-hmm. underwater where they live, and they catch the souls of zlých lidí. No, utopení. Vodník nepohrdne jako ne. A waterman will catch any soul, and the souls they store in jars, many jars. They have many of them, okay. And people are scared of them. Okay. They are scary, but they are not always evil. Oni nejsou vždycky zlí, ale lidé se jich bojí často. A mají obrovskou sílu právě, dokud jsou ve styku s tou vodou. Když vím, když by byli bez vody, tak ohromně zeslábnou. The waterman has enormous power when it is in connection with the water, but the moment it is not in contact with the water, it gets very weak. Many things come to mind straight away when you tell me this. Přišlo mi spoustu věcí přímo, když jste mi o tom vyprávěli. Then isn't one of the very first things that water gives us life. Jedna z prvních věcí je, že je to voda, kdo nám dává život. Water is very important. Voda je velmi důležitá. There is life in the water. Ve vodě je život. Because these beings live there. A protože ty bytosti v ní žijí. Though they may be different to us. They still have life. Přestože jsou jiné než my, stále mají život. Obviously the color red is significant to them. A určitě je pro ně červená barva důležitá. Because red is a sacred color to a lot of indigenous people. Protože červená je posvátnou barvou pro mnoho původních obyvatel. You need to tell me a bit more about the story, because I've forgotten. You were raising too many points. Že chtěl slyšet něco více o tom příběhu, protože jsem řekla mnoho bodů. They capture souls. Mm-hmm. Not just bad souls, but good souls. Souls, just souls of people that have drawn in the water. That have drowned. Drowned, yeah, drowned in the water. Jo, they catch them and they drown them. Někteří. Some of them. Kampa. Kampa, no. Ale tady potoce Čertovka žije vodní tvrdina. In the Kampa, it is an island. We are on an island here. Of a river. Je to legenda. And we have a waterman, jak se jmenuje? Vrbina. The waterman's name is Vrbina. A willow man, sort of. A má ženu mokřenu. His wife is wet. Wet woman. A já jsem napsala takovou pohádku, která se tady hraje. And I have written a fairy tale that we play here in Kampa Theater for the children. A té pohádce ten vodník naopak zachrání topící se Aničku. Jako děvče, lidské děvče, ten vodník zachrání. And in this fairy tale, the waterman, on the contrary, he saves a girl, Anna. Anička, that was supposed to drown. In my people's oral histories, we call these people guardians. V naší ústní tradici nazýváme tyto bytosti strážci. And we know that these guardians sometimes were human. A víme, že tito strážci kdysi byli lidmi. And when they leave this realm, they can choose to go on back to where they belong or to stay and look after their people. A víme, že když dožijí, tak se rozhodují, jestli půjdou tam, kam jdou, anebo zůstanou a budou dohlížet na lidi. And what this does is it teaches us that these waterways
and the life within it, our ancestors, to be treated very carefully and very specially. A to nás učí, že tyto vodní cesty, naši předci, že máme k ním přistupovat s velkou opatrností a péčí. And it stops us from mistreating that river. A zabraňuje nám to, abychom se špatně chovali k řece. Because how can you poison your mother? Mm-hmm. Protože jak byste mohli trávit svou vlastní matku? So what our ancestors are doing is that they are trying to give us a way in which we can live in our environment in harmony. To, co se, oč se naši předci snaží, je, abychom byli schopni žít v našem prostředí, s naším prostředím v harmonii. So don't you see how amazingly clever they are? Vidíte, jak jsou úžasně moudří? By giving us these stories that travel down through the centuries. Když nám tu zanechávají příběhy, které se přenesou přes staletí. When we look inside and really start to think about these things, we see these amazing gifts they've given us. Když se podíváme dovnitř, tak vidíme ty úžasné vhledy, které nám nabízí. Water is life. Protože voda je život. And these people that save us, or these beings that save us when we drown, they're guardians. A ty bytosti, které nás zachrání, když se topíme, to jsou naši strážci. But science tells us these beings and these stories are fairy tales. Ale věda nám říká, že tyhle ty příběhy jsou pohádky. And not to keep trashing the Bible, but eating an apple, pulling a rib out of a man. Já nechci tady pomlouvat Bibli, ale sníst jablko a vytrhnout žebro. So whose stories are really fairy tales? Čí příběhy jsou opravdu pohádky? When you look inside the stories that have been left for you and you begin to have a look really and open your eyes, you will see the cleverness of your ancestors. Když se podíváte na své příběhy, které tu máte a otevřete oči, uvidíte, jak chytří vaši předci byli, do jakých příběhů to vložili. We could continue to pull the story apart and I could continue to give you points to look at, but there's too many and the story kind of changes each time someone adds a bit. My bychom mohli pokračovat dále a rozebírat tu pohádku a já bych k tomu mohl říkat nějaké věci, ale sorry, what did you say in the end? We could continue. But the story has already changed about three times. Ale ty příběhy se neustále obměňují mnohokrát. And it's too hard for me to keep track of all the different variations. Je pro mě velmi těžké sledovat všechny ty různé obměny toho příběhu. But these are the gifts that I've been given with my people's oral histories. Ale ty příběhy, o kterých mluvím, mi byly předány mými lidmi, jakožto ústní tradice. And this is why I refuse to call them myths and legends. I call them oral histories. A proto odmítám tomu říkat mýty nebo legendy. Říkám tomu ústní tradice, příběhy předávané ústní tradicí. And if I had a weekend to talk with your storytellers, I'm sure we could uncover quite a lot. Já věřím, kdybych měl týden na to, abych mohl si povídat s vašimi pohádkáři, že bychom objevili spoustu věcí. So a lot of the knowledge that has been handed down is through these stories, through our carvings, through our chanting, through our prayers. Spoustu těch znalostí, které nám do dneška byly předány, bylo skrze tyto příběhy, skrze řezby, skrze popěvky. And in our DNA. A skrze naší DNA. Yeah. And the knowledge of the Haputanga has never died.
proto tady mám otázku. A znalost Haputanga nikdy nezemřela. Jenom tak, takovou poznámku, kterou jsem měl říct na začátku, že neděláme přestávku, že kdo potřebuje si odejít, tak si odejde, nebo se vrátí, to abyste věděli. Kdyby někdo jako čekal na přestávku, tak nebude. A moje otázka zní. My question is. Můžeš, když jsi mluvil o zemi, slunci a měsíci. You talked about sun, moon and the earth. Můžeš promluvit o placentě? Can you talk about placenta? Our name for placenta is Fenua. My nazýváme placentu Fenua. Fenua is also the name we have for the earth. Fenua také nazýváme matku zemi. Fenua is very, very important. Fenua je velmi, velmi důležitá. When our babies were born, the fenua, the placenta, was gathered, and it was buried in a very special place. Když se rodí naše děti, tak potom po té, co vyjde placenta, tak ji pohřbíváme na velmi speciálním místě. I know of today some people talk about how they will eat the placenta because of the nutrient values in it. Já vím, že dnes lidé hodně mluví o tom, o pojídání placenty, protože je velmi výživově hodnotná. Because my people understood that human blood was extremely sacred. Ale pro mý lidé velmi dobře chápali, jak moc je lidská krev posvátná. This was never practiced amongst people who were not into darkness. It was never practiced by people who were not into going into the darkness. Mm-hmm. Nikdy to nebylo praktikováno lidmi, kteří nešli do temnoty. Because the placenta had power. Protože placenta má síly. In our school of learning, where people were trained in the sacred arts. V naší škole, kde jsme se vzdělávali, existovalo učení umění. Some of these people who never graduated would go into the darkness. Lidé, kteří nepostoupili, odešli do temnoty. And they would do things that weren't good. A konali věci, které nebyly dobré. Eating the placenta was a totally different thing back then to the way it's used today. Jíst placentu znamenalo něco úplně jiného než to, co to znamená dnes. And because of that reason and other reasons, the placenta was always very carefully guarded and buried. And no one told where it was except the immediate family. A právě z těchto důvodů byla placenta velmi pečlivě ošetřena a pochována na speciálním místě, které znalo jen velmi málo lidí. The usual occurrence was the placenta was buried under a significant tree or a tree was planted on it. Buď to bylo tak, že byla placenta pohřbená pod velmi významným stromem, nebo nad ní byl zasazen významný strom. And that tree became like a guardian for that person. A ten strom se stal strážcem pro tu osobu, ke které ta placenta patřila. Because the Atua of the forest was one of the most powerful and cleverest of all the Atua. Protože Atua lesa byl jedním z nejchytřejších Atua, což jsou přírodní síly. So that meant that one of his children
was looking after you. One of his children, of the Atsua's children. No, Tane, the mm-hmm. Atua of the forest, mm-hmm. it meant that one of his children, the tree, mm-hmm. was looking after you, mm-hmm. the tree where your placenta was buried. Mm-hmm. Ten strom byl strážcem toho člověka vlastně, protože byl nad tou placentou zasazen. When our people would have babies away from home, they would create a vessel to carry that placenta home. A když naši lidé porodili, tak tu placentu uložili do speciální nádoby a vezli si ji domů. And only very certain, very specific bloodlines would use the lotus birth system. A jenom velmi specifické krevní linie praktikovaly lotosový porod. Where the fenua and the cord were kept together until it detached from the stomach. Kdy fenua, placenta a porod a šňůra byl jim dán čas, než sami vyšli. Very, very rare for that to happen. Ale je to velmi zřídkavá záležitost. Most time it was tied, cut, buried. Ale většinou to bylo zavázáno a přestřiženo a pohřbeno. Placenta, fenua. Placenta, fenua. Děkuju. Tam se hlásí někdo teďka, pojďte udělat takovou jaka lehkou prodyšnou věc, aby Dianka nabrala sílu. Nebo jestli si třeba Láďa myslí, že by mohl tlumočit? Klidně, jestli chceš na chvilku vystřídat. Jo, mi se točí hlava, jestli jo? Je, seznamte se. Láďa, TKH. Láďa. Hello. I was gonna say, já si jenom odskočím. Charlotte can interpret because they've been around for two days and they understand. Jestli může poprosit, jestli by Charlotte nebo Lara na chvilku překládali, protože dva dny byly na tom semináři a vědí, když používám některý termín. A já si jenom odskočím. Já se neurazím. Odskoč si. Pojďte. Prosím. Takže ty jsi Charlotte nebo? Charlotte. Charlotte. And the reason why I asked you to come is because you've been listening and understanding what I've been saying for the last few days. So it should be easier for you to translate. Takže důvod, proč jsem tě požádal, abys přišla tlumočit, je protože jsi byla na těch seminářích, které já jsem teďka vedl v posledních dnech a bude jednodušší pro tebe tlumočit. So I mean no disrespect to your colleague. Takže nebylo to nic proti... One of the things that I really do want to impress upon everyone in this room is us men need to take back our power. Mm-hmm. Jednu z věcí, které vždy říkám, je, že my muži musíme se vrátit zpátky ke své síle. So can I ask, how many men in this room have birthed even one of their own children? Takže mohu se zeptat, vy muži, kteří jste tady v sále, kdo z vás porodil alespoň jedno z vašich dětí? How many men in this room have children? Kolik z mužů zde přítomných má děti? Aha. We as men have been pushed away from the birthing process. Jakožto muži jsme byli odstrčeni od toho porodního procesu. And that's not the way it should be. A tak by to nemělo být. When our wives are at one of the most critical times of their entire life, bringing
our children into this world. Když naše ženy jsou v jednom z nejdůležitějších momentů svého života, tím, že přivádí na svět naše děti. And the pain is amazingly huge. A jejich bolest je nesmírně vysoká. Who better to have right there than their husband? Tak koho by tam měli mít jakoby vhodnějšího než svého manžela? I've got 40 or 50 hours of pain on my face. Takže ty symboly, které vidíte na mém obličeji, tak to je 40 nebo 50 hodin bolesti. And I thought I was pretty tough. A myslela jsem si, že jsem docela tvrdý. But when I watched my wife give birth to our children, I saw real toughness. Ale když jsem viděl, jak má žena rodí naše děti, tak jsem viděl tu opravdovou sílu, tu tvrdost. So sitting there by the side of the bed holding her hand. Takže, yeah. Takže kdybych seděl vedle jejího lůžka a držel ji za ruku, tak what's better is that we be there putting pressure on pressure points to help ease the pain of contraction. Je lepší s ní být v tom procesu a mačkat vlastně tlakové body, které jí pomohou dostat se skrz kontrakce. That we be right in front of her where she can look into her eyes and believe in herself that she can do this. A že mohu být přímo před ní, podívat se jí do očí a pomoct jí, že se může opravdu, že zvládne ten proces. Where we can be the ones right there for her. Že jsme opravdu tam u ní a že tam jsme pro ní. And that the very first time that our child enters this world, we are the ones to hold them, to catch them. A že vlastně v tom prvním momentě, když ty naše děti přijdou na svět, takže jsme ti první, kteří tam pro ně jsme, kteří je chytíme do svých rukou. So why is it then that we leave total strangers to take our place? Tak proč bychom nechali úplně cizí lidi vzít to naše místo? We see a doctor who, if our wife in my country, they say that more babies are born between 1 o'clock and 2 o'clock in the morning than any other time. V mé zemi se říká, že nejvíce dětí se rodí mezi jednou a druhou hodinou v noci. Most GPs are at home asleep in bed at that time. Většina lidí v té době spí doma v posteli. We take our wives to the hospital, to the maternity ward, and a complete stranger delivers our children. A my vlastně vezmeme naši ženu a jedeme do porodnice a vezeme ji tam za úplně cizím člověkem. And we go along with it. A my s tím souhlasíme. Because we've been programmed. Protože jsme tak byli naprogramováni. That's the way things are done. A věci se takto dějí. We have to listen to the experts. Musíme poslouchat experty. But we have been disempowered as men. Ale jakožto mužům nám vlastně byla odebrána naše síla. And why do we put up with it? A proč se s tím vlastně smiřujeme? Because the knowledge of our ancestors has been put to sleep. Protože vlastně moudrost našich předků byla uspána. And we've been programmed to believe the health professionals. A byli jsme naprogramováni, abychom věřili zdravotním profesionálům. Please, don't get me wrong. Health professionals definitely have a role to play. A neberte, nechápejte mě špatně, samozřejmě zdravotní profesionálové mají svoji roli. But that role should not be pushing us into the waiting room with a handful of cigars in case it's a boy and we can hand out cigars. Ale nemělo by to být tak, že budeme odstrčeni do čekárny a tam jenom budeme čekat na to narození a budeme tam kouřit. Because that's what we see in movies and that's what is generally sometimes seen as the role of the man. Převětšinou to je to, co se ukazuje v těch filmech, že jenom potom si někdy připijeme a to je vlastně celá ta role. And I am generalizing here, but that is often the case. Teď to ze všeobecňuji, ale často to tak je. So my message here in the Czech Republic is that us men need to step up and we need to support our women.
Takže má můj vzkaz tady v České republice je, že my jako muži potřebujeme povstat a vlastně znovu se vrátit k té naší síle. We need to stop ourselves from being disempowered. Musíme to zastavit, ten proces, že jsme zbavováni té naší síly. And the way we can do this is start to learn how we can be more a part of the birthing process. A to, jak to můžeme udělat, je, když se naučíme, jak můžeme být víc součástí toho porodního, nebo vlastně toho těhotenského procesu. So my seminars were more based for men, not for the woman. Takže mé semináře vlastně jsou více zaměřeny na muže, ne až tolik na ženy. But yes, definitely the woman needs to be there. Ale samozřejmě ta žena tam potřebuje být. Because one of the things that I've been showing people for the last few days is massage your wife's feet. Jedna z věcí, kterou jsem ukazoval vlastně účastníkům seminářů v posledních dnech, je masírování chodidel ženy. In the first 3 months of pregnancy, at least 3 times a week. V prvních 3 měsících těhotenství alespoň 3x týdně. Half an hour on each foot. Půl hodiny každé chodidlo. In the second 3 in the next 3 months 4 to 5 times a week. V dalších 3 měsících 4 až 5x týdně. And in the last 3 months every night. A poslední 3 měsíce každý večer. Now let me share with you why. A teď mě nechte vám vysvětlit proč. When you get a really nice foot massage that is pressing a lot of the pressure points in the foot. Když vám někdo udělá opravdu příjemnou masáž chodidel, kde se stiskne hodně těch tlakových bodů. It feels really nice. Tak je to opravdu moc příjemné. It releases endorphins into your wife's brain. A uvolňuje to endorfíny. And that feels really good to your wife. Je to opravdu moc příjemné pro tu ženu. But what goes into her bloodstream also goes into baby. Ale to, co se jí dostává do krevního oběhu, se dostává i dítěti. And it doesn't take long for baby to realize that when this energy comes over and joins with mama's energy, good things are on the way. A netrvá dlouho, aby to miminko si dalo dohromady, že když sem přijde ta energie toho muže a dějí se ty prostě velice příjemné věci, tak vlastně, že je to velice příjemné a že ta maminka se cítí dobře. It's that simple. Je to tak jednoduché. Mm. Massage your wife's feet. Takže masírujte vaší ženě chodidla. Deepen the relationship on many levels between you and her. Prohlubte ten vztah mezi vámi a jí na mnoha úrovních. Because think about this. When you're massaging your wife's feet. Protože přemýšlejte o tom takto. Když and she's lying back going, oh honey, that's so good. Oh, you know? Když masírujete ženě nohy a ona vlastně je velice spokojená, cítí se dobře a říká zlato, to je tak příjemné. And all of you men know that when your wife is going, oh, yes, honey, oh, that's good. You feel good. A vy když takto vidíte vaši ženu, jak prostě vzdychá a jak je to moc příjemné, tak si říkáte, we feel really good. We feel validated as men. Cítíte se, že jste ve své síle. And that relationship creates energy. A tenhle vztah vytváří energii. And our babies, they feed on that energy. A naše děti, they love it. Se živí touhle energií, milují ji. And there are more to it because I also teach ori ori. A je tam toho ještě víc, protože také vyučuji takzvané ori ori. So while you are massaging her feet, while she's enjoying it, you sing a song, you hum a tune. Takže když jí masírujete nohy a když ona si to užívá, tak vy zpíváte písničku. And you set up a vibration. A tím vlastně vytváříte vibraci. And over 8 months a během of the gestation period.
během 8 měsíců těhotenství. That emerging spirit recognizes and enjoys and trusts that sound. A tak ten duch, který se vtěluje, tak vlastně poznává pokaždé tu písničku a učí se jí vlastně rozeznávat. And when the end arrives for that emerging spirit, because that is what contractions feel like. A když se už blíží konec pro toho vtělujícího se ducha, tak vlastně jsou cítit ty kontrakce. That baby, that being begins to panic. Tak to ta bytost, to miminko začíná panikařit. Because it is being forced into a very, very tight space. Protože vlastně se dostává do velice úzkého prostoru. And it cannot stop it. A nemůže to zastavit. But when that being hears the sound of your tune, calling that being, your baby, into this world. Ale když to stvoření, když ten duch slyší vaši písničku, jak ho voláte na svět. And it has been hearing this sound since it was able to even begin to understand. A když je zvyklý, že vlastně tuhletu písničku slyší úplně od začátku. And it knows this sound and it trusts this sound. A zná ten zvuk a věří mu, důvěřuje mu. Then that being begins to understand it's not the end. Tak ta bytost začíná chápat, že to není konec. And it enters this world being called into this world, not being forced out of the other world. A vstupuje do tohoto světa, protože je sem voláno, není vlastně tam nuceno. One of the reasons why people sometimes call it gentle birthing. Proto se tomu někdy říká jemný porod. And as a man, I have never found an experience that can top that. A jako muž jsem nenašel jinou zkušenost, která by to mohla nějak When you převýšit. Call your baby into the world and hold your baby as your baby comes out of your wife. Když voláte vaše dítě do tohoto světa a když vlastně ho potom chytíte. So why is it we've been separated from this ability? Takže proč jsme byli od této možnosti separováni? But more importantly, what are we going to do about it now we know? A nebo spíš co ohledně toho můžeme udělat? And that's a real question. A to je opravdová otázka. Well, actually, that's a challenge. Je to výzva. Ty jsi mluvil o těch starých znalostech, lepších než GPS. Jaká vzniká komunikace mezi tatínkem a tím dítětem v tom bříšku? So what is the communication between the dad and the baby in the belly? So what is the communication between? Jestli potřebuješ ultrazvuk, sono vyšetření. A nebo jestli víš, co se děje. So part of the other process that the Oriori does. Takže součástí toho procesu, který vlastně vytváří to Oriori. Is that the Oriori is a way more sophisticated scan than anything known to man today. Takže Oriori je vlastně mnohem sofistikovanější ultrazvuk než ten ultrazvuk vlastně, který známe. Because when you sing your Oriori and you do it over a period of months and baby begins to understand that Oriori. Takže když zpíváte Oriori, tu vaši písničku během vlastně celého toho těhotenství několika měsíců a to miminko se jí naučí rozeznávat. And by understand I mean anticipate it and look forward to it. Takže to miminko vlastně jí už očekává, ono se na ní těší. Because when you're doing the massage which is sending good feelings to your wife,
you're singing the Oriori and the baby puts one and one together. Protože vy, když děláte tu masáž, žena si to užívá a zpíváte tu písničku, tak prostě to miminko si to dá všechno dohromady. By about 7 or 8 months, you can sit on the side of the bed not touching your wife and sing the Oriori and baby will respond. Takže zhruba v 7. 8. měsíci můžete se sednout na židli vedle postele, nedotýkáte se vaší ženy a budete zpívat Oriori, tu písničku, a to miminko vlastně. But I qualify this by saying this can only, I know that this will happen if you've been working with your wife and the Oriori from conception, which you usually know by about 6 weeks. Ale tohle se stane, pokud budete takto pracovat s vaší ženou vlastně jakoby od začátku, takže to bývá v 6 týdnech. So when baby hears you sing and baby responds. Takže když vás miminko slyší zpívat a odpovídá. That tells us that the ears are working. Tak to znamená, že ouška fungují správně. It also tells us that the synaptic communication within the brain sending the messages to the parts of the brain that control the body works. A znamená to také, že synaptická komunikace v mozku, která vlastně vysílá signály tělu, takže funguje. Because the body starts getting all excited and mama can feel baby jumping around. Protože vlastně to miminko začíná být aktivní a začíná prostě kopat a hýbat se. So we now know that the Oriori is able to scan and get a response from baby. Takže teď víme, že vlastně to Oriori je schopné vlastně nám dát zprávu takovou jako třeba ultrazvuk nebo ještě lepší. And that vital functions within the brain work. A že ty vitální funkce mozku fungují. Because we have proof. Protože máme důkaz. And you can prove it by do it every day and the same thing happens. A můžete to dokázat tím, že když to děláte každý den, tak vždycky se stane ta stejná reakce, stejná věc. So what an amazing tool to have. Takže je to úžasný nástroj. And science today doesn't do anything about this. A věda dneska nedělá nic takového. We're called savages. A říkají nám, že jsme divoši. And my people have been doing this for over 1,000 years. A moji lidé tohleto dělali už nebo dělají několik tisíc let. So the connection between that emerging spirit and us, it's real. Takže to spojení mezi tím vtělujícím se duchem a námi je opravdová. And our ancestors who move on can return to the place where they come from. A naši předci vlastně se mohou vrátit tam, odkud pochází. But some of them choose to stay here in the form of mountains, rivers, oceans. Ale někteří se rozhodnou, že tady zůstanou ve formě hor, oceánů. And they become guardians. A stávají se strážci. But what they also do is they allow us to be very respectful of those mountains, rivers, oceans. Ale to, co nám vlastně umožňují, abychom se stávali opravdu, abychom získávali respekt těmhle horám, oceánům a dalším. And it gives us a very good framework to live within. A vytváří nám to velice dobrý rámec, ve kterém my můžeme žít. So you don't really have problems with wondering who I am and where I came from. Takže nemáte opravdu problém s tím, kdo jsem a odkud pocházím. One of the things that some of my ancestors knew was that there are 72 aspects to the world. Takže jednou z věcí, kterou věděli moji předci, bylo, že je 72 aspektů světa. Because the earth and the sky had 72 children. Protože nebesa a země měly 72 dětí. And each one of those children have a certain area of the world to look after. A každý z těchto 72 dětí měli nějaký prostor na zemi, o který se starali. But those 72 children also have a part of the psyche of the human being.
Ale těchto 72 dětí měly také každý nějakou část psyché vlastně člověka. So my people understood psychology over 1,000 years ago. Takže moji lidé se zabývali vlastně psychologií už. We knew that there were 72 parts to the psyche of human beings. Věděli jsme, že je 72 částí psyché. But we also knew that there were 72 gifts given to the creation of the first human being. Ale věděli jsme, že je taky 72 72 aspects of the self. Of the self. Parts of the human body, yes. Ale že je také 72 částí lidského těla. This particular heiteki tells a little bit of the story of the oldest of those 72 children of the earth and the sky. Mm-hmm. Tento heiteki vypráví vlastně příběh těch 72 dětí z nebes a země. His name is Uru Te Ngangara. Toto je jeho jméno. I'm going to point you. You're doing well. Hey, I understand Czech. His dominion was the stars, also the phenomenon known as time. Takže jeho vlastně specifikem byly hvězdy a čas. So the gift that he gave to the creation of the first human being was he took two stars and made the eyes of the first human. Takže jeho dar, který vlastně dar, který dal první lidské bytosti, byly oči. Vlastně vzal dvě hvězdy a vytvořil z nich oči. And all of the 72 children of the earth and the sky gave different parts of the body. A všech těch 72 dětí, které měly spolu nebesa a země, tak dali vlastně nějak část těla. So we begin to see that when you understand our atua, you understand the self and the world that we live in. Takže když rozumíte našim atuům, tak rozumíte vlastně sobě a zároveň světu, ve kterém žijeme. Which was why this knowledge had to be put to sleep when the colonizers first arrived in my country. A proto tyto znalosti musely být uspány, když přijeli kolonizátoři do naší země. Well, actually wiped out if they could. They tried to wipe it out. Jo, vlastně se to snažili úplně jakoby zničit. Because you cannot colonize a people who have a very strong faith and belief in their own system. Není možné kolonizovat lidi, kteří mají velice silné prostě jakoby víru v tom svém systému. So these are the teachings that I teach my children. Takže toto je nauka, kterou učím mé děti. Because I used to do radical political activism things amongst my people. Takže dřív jsem byl radikální v politice mezi mým lidem. But I realized that the best way that I can continue to free myself is to work on myself first and then to raise the best children that I can. Ale uvědomil jsem si, že ten nejlepší způsob, kterým se mohu osvobodit, je pracovat na sobě a vychovat své děti. So we homeschool our children. Takže my je vychováváme nebo vyučujeme naše děti doma. We live on the side of a mountain off the grid. Bydlíme na úpatí hory. We live in a very healthy environment. Ve velice zdravém prostředí. And everything I'm talking about tonight we teach our children and more. A všechno, o čem mluvím dnes večer, tak to učíme naše děti a víc ještě. My children and I know about half of the atua. Mé děti znají polovinu těch atuů. I can only think of one man, one person alive today who can name and tell you about all 72. A znám asi jenom jednoho člověka, který žije a který dokáže vyjmenovat všech těch 72. And that is a really, really sad thing. A to je opravdu smutné.
It shows the power of the colonizer. They've nearly succeeded. A ukazuje to sílu těch kolonizátorů, že téměř vlastně uspěli. But I know three young children that are going to grow up and change that. A znám tři malé děti, které vyrostou a změní to. So you see, my people haven't quite lost everything. Takže vidíte, můj lid neztratil všechno. But this knowledge has come to me because I found the Ponamu in 1991. Ale tyto vědomosti, tyto znalosti ke mně přišly, když jsem objevil Ponamu v roce 1991. When I was in rehab, cleaning up from being from drug and alcohol addiction. A když jsem byl když jsem se dostával v léčebně, když jsem se dostával ze závislosti na alkoholu a na drogách. And once my brain was starting to get blood to it instead of alcohol and drugs. A když se mi do hlavy začala dostávat krev místo alkoholu a drog. My ancestors were able to speak to me. Tak moji předci byli schopní ke mně promlouvat. And more importantly, I began to be able to hear them. A hlavně jsem je začal slyšet. Thank you very much, Charlotte. Je to, já teďka si dovolím takovou malou vsuvku. Před týdnem jsem měl tu možnost setkat se s Azdrubalem z kmene Arawasco, kteří žijí na hoře Sierra Nevada Santa Marta. A jsou to sousedi Kogi, Indiánů Kogi. A je vždycky pro mě velmi zajímavé, že slyším to datum 1991, nebo 1992. Velmi často se opakuje začátek 90. let jako určité spuštění nějakých sil. Pro Arawasco jsou to roky, kdy si jejich starší moudří rozhodli komunikovat se světem. A Azdrubal přichází se svojí zprávou do Evropy jako takový jakoby šaman velvyslanec a mluví velmi o podobných věcech, jako mluví Tekaha. A když je poslouchám, tak si uvědomuju, že oni symbolicky vyjadřují tu situaci, kdy dítě, kosmická bytost, je okupováno tím, čemu říkáme výchova. A je to stejný proces. Svobodná, divoká bytost, která je plná skrytého vědění, je kompletně v kontaktu s kosmem, s vesmírem. Pro malé dítě není žádný problém být v kontaktu s hvězdami, s pohádkovými bytostmi, které symbolizují typy energií, které nás stále provázejí. A tato svobodná, silná, mocná bytost je okupována tím, čemu se říká adultismus, posedlost dospělých lidí, o nadřazenosti nad dětmi. A ta se symbolicky potom promítá do té představy kolonizátorů o nadřazenosti nad přírodními lidmi. Všichni lidé, kteří žijí v původním učení, v kontaktu s přírodou a s kosmickými silami, symbolizují děti. A proto ten příběh, který on vypráví, se nás všech týká. Touches us all. It concerns us all.
A vždycky si to uvědomuju s tou silou a s tou jasností, která z toho vystupuje. And I always realize with the clarity and force that comes with it. A můžeme si klást stejně jednoduché otázky, jako proč nás někdo odstaví od porodu vlastního dítěte. Put the same questions, why someone like cuts us from the, after the birth of a child. Proč nás někdo odstaví od jeho vzdělání? Pushes us away from his education. Proč vlastně odevzdáváme pořád děti někomu? Why do we give away power and children to someone? Kdo do nich vlastně tou okupační technologií vnese ten omezující rámec? Who introduces with this occupational ideology, brings this framework, limited framework. A to jsem jen tak chtěl teďka tak, jako aby si odpočinula taky, Diana. Děkuji, my už jedeme dlouho. Aby si odpočinul teďka. So I just wanted to say so you and me relax for a moment. So I get okay. I need to go to the men's room. Yeah. Že si potřebuje stejně odskočit. No jasně. Sure. Jasně. Máte nějakou otázku na TKH? Kolik je vlastně hodin? Půl desátý a... Krásný čas. Ten tune, ori, to je jedna konkrétní písnička. Ne, tu si tvoří, tatínek, tu si vytváříš. No. Tu si rodiče vytváří spolu, to ori, a na významné téma, které se bude týkat dítěte. Jako silový popěvek, silová píseň. No. Která se zpívá nahlas i v duchu. To je lotosový porod. Lotosový porod ještě... Tady máme specialisty na to. Lara? Lotosový porod? Můžeš vysvětlit? Pojď, prosím. Lotosový porod je... Chceš jít sem? Na chvilku. Dobře. Budeš tu rychleji, než to promyslíš. Pojď, Laro. Dámy a pánové, Lara. Prosím. Důla z porodního centra na Bali. Jsme se tam potkali, takže... Taky na Bali. Lotosový porod je vlastně porod, ve kterém se nepřestřihne pupečník, to znamená, že miminko i placenta se vlastně narodí s úctou k tomu procesu a pupečník se nechá přirozeně odpadnout, když je miminko připravený. Budeš, vlastně nemusíme překládat, dobrý. Tady možná, jo. Možná probě, dobrý. Jo. Takže půpečník se nechá přirozeně odpadnout a je to z toho, vychází to vlastně z toho přesvědčení, že ta placenta patří dítěti. Protože když se tvoří, když se tvoří miminko, když vlastně se to vajíčko a ta spermie spojí, tak... tak je to, vzniká to z toho stejného materiálu. Není to součást matky, je to vlastně součást dítěte. A proto by o té placentě neměl rozhodovat nikdo jiný než vlastně dítě. To znamená, že pokud jsme dost citliví, tak můžeme s tím miminkem komunikovat a ono dává velmi jasně najevo, kdy je připravený pro to, aby ta placenta mohla odejít. To znamená, i pokud bychom ji chtěli přestřihnout předčasně, tak můžeme komunikovat s tím děťátkem. A ono si ho většinou chytne, ten pupečník, anebo třeba začne plakat, je jasný znamení, že ne. Mm-hmm. Já jenom tak ve zkratce řeknu, že kromě hodně fyziologických věcí, které se dějou, řekněme, do 24 hodin, než ten pupečník seschne natolik, že už tam nemůžou procházet žádný krev, která třetina krve vlastně kuluje mezi placentou a děťátkem a ta krev patří miminku, takže je důležitý, aby od té placenty přešla do toho miminka, protože jinak ono začíná s dvěma třetinama krve a nemůžeme se divit, že nemá sílu na to začít sát a tak dále a tak dále. A mimo jiné ty hormony, které jdou nakonec, vlastně nakonec jde taková škála různých hormonů a úplně nakonec jde informace, že porod skončil. A většina z nás tuhle informaci nemá. No jo. Takže pak život, to je porod. Ano, my jsme od téhle informace vlastně odstřiženi. A
co se děje na těch dalších jemně hmotných úrovních, tak ta placenta vlastně léčí všechny, nebo léčí. Proto miminko vytváří a zaceluje všechny ty naše jemně hmotné těla, to znamená, že ono nemá žádný díry, žádný jakoby věci v těch jemně hmotných tělech, takže a neděje se to jenom pro to miminko, který je jak kdyby kompletní a po tu dobu, protože ten pupečník může odpadnout mezi 2 až třeba 10 dny, jo, takže podle toho, jak ta placenta ho vlastně učí to miminko a provádí ho tou moudrostí a tím procesem to všechno předává, tak taky léčí tyhle ty jemně hmotné těla všech, co jsou u toho porodu přítomný, to znamená i matky, otce a lidi, co to měli možnost zažít jako rodiče, tak opravdu jsou z toho fascinovaní, co všechno se, se tam děje a je to veliký. Takže... Proto bylo ohromně taky zajímavý, že když mluvil Azdrubal, odpovídal na otázku o čištění karmy, se ho někdo ptal, jak čistit karmu, a on řekl, máme-li mluvit o karmě, mluvme o placentě. A on dlouze mluvil o placentě, velmi obdobně, tak jak tady mluvíte, mluvil prostě Indián z kmene Arawasco a právě jsem si uvědomoval, jak jsme, jak oni udržují tuhle tu tradici, udržují to vědomí, tím, že to jenom pozorují, že jsou u toho, že se od toho nenechali odstrčit nikým. A zároveň jsem si uvědomil, co vlastně znamená ta věta, tajemná a těžko vysvětlitelná, dva budou spolu v jednom loži, jeden bude vzat a druhý ponechán. A ono je to placenta a dítě. Což mě nikdy nenapadlo předtím. Ta placenta je vlastně jediná bytost, která třeba na Bali věří, říkají Ari Ari a věří, že to je skutečně bytost, že to je jak kdyby zhmotnění toho strážního anděla našeho a je to jediná bytost, která se rodí a prochází tím porodním procesem spolu s děťátkem. Tak díky moc. Díky moc. Lara. Lara a její lososový porod. Odpusťte mi. Mě vždycky to probíhá, ty varianty. Tak, a máme tady takový závěrečný čas našeho setkání. Zítra ráno totiž TKH odlétá. Jsou to skutečně teďka poslední příležitosti se ho na něco zeptat, nebo jenom tak se dotknout té energie. Ano, ano, už se tady hlásí. Ale možná, ale nemůžeme to slibovat. Možná se vrátí. Maybe he returns. Maybe. Možná se v srpnu vrátí. I would really like to return. Já bych se moc rád vrátil. My friend has done an amazing job preparing the way for me to come and visit the Czech. Moje kamarádka udělala spoustu práce, aby mi umožnila, abych se dostal do České republiky. But she cannot do it alone, not a second time. Ale nemůže to dělat sama, určitě ne po druhé. And we've been asking people and we've got some people that are going to help because there's a lot of there's a thousand jobs that need to be done. A my jsme vysílali žádost o to, aby nám někdo pomohl. Tekaho, Láďa je vynikající organizátor. He's a fantastic organizer. He needs to tell my friend Deanna. I will. Mi se to řekl. Děkuji. So if I do come back, it would be around the 1st of August. Pokud se vrátím, tak by to bylo kolem 1. srpna. On the 20th of July, I have a workshop in Switzerland. 20. července mám workshop seminář ve Švýcarsku. And the following weekend, on the 29th, I have a one-day workshop in Amsterdam. A následující víkend mám jednodenní workshop v Amsterdamu. And then I have a period for about a week where I can visit the Czech. A pak mám asi týden, kde bych mohl navštívit Českou republiku. But venues need to be organized. People need to be contacted. There's a lot of work to be organized. Ale je potřeba zorganizovat místa, dát vědět lidem. Je kolem toho docela dost práce. Ale to máme už. Jsme teď skončili s nějakým naším kamarádem z Himalají a máme takovou sérii míst. To si pak řekneme. Yeah, we have some series of Láďa venues. To má. Because we have organized something for our friend from Himalayas, so maybe it could be used. Mm-hmm. Tak, tady byly ruce nahoře.
Ty už si jednu otázku kladla, Ivo, tak polož druhou. Mě by zajímalo, když třeba už musí dojít k císařskému řezu, co vlastně se dá pro to miminko udělat, pro celou tu situaci, aby se to trošku odlehčilo. Is inevitable. What can be done for the mother and the cesarean? What can be done for the mother and the baby? Can you recommend anything? Yes. There's growing proof that when a C-section is done, one of the things that baby really misses out on is the mucus in the birth canal is very important for the immune system, which is still building within baby. Je stále více důkazů pro to, že dítěti po císařském řezu chybí, které se narodilo tímhle způsobem, chybí potom určité velmi důležité látky, které se nacházejí ve slizu, který je v té dutině porodního kanálu a které velmi posilují imunitu. Tak ty chybí. And what some people are doing is swabbing the inside of the birth canal before the cut is made, and then when baby is taken out and delivered, they put that swab inside baby's mouth. To, co někteří lidé dělají, je, že si připraví těsně před tím, než je proveden ten císařský řez, výtěr třeba na špejličce z toho porodního kanálu. A jakmile dítě vyjde na svět, tak mu tím vytřou pusinku. To help that baby with what it doesn't get by being born down the birth canal. Aby mu pomohli, vlastně aby mu dali to, čeho se mu nedostane, protože neprojde tím porodním kanálem. Another thing is breastfeed. Jiná věc je kojte. Don't give in to the lies. They have created a disease. Neuvěřte lžím, které vytvořili tady umělou nemoc. They call it insufficient milk syndrome. Říkají nedostatečný mléčný syndrom. But think about it. In the old days when you and your husband lived on the side of a mountain, days walk from anyone else. There was no such thing as not enough milk. Dřív, když lidé žili tamhle někde v horách, daleko, aby došli někam do civilizace, neexistovalo, že by nebylo dost mléka. Museli jste nakrmit své dítě. Feed it. Krmte ho. But be healthy. Ale buďte zdraví. Because breast milk is the gift of life. Protože mléko z prsu je dar života. Cesarean section does not mean you can't give natural birth the next time. A to, že jste měli císařský řez, třeba neznamená ještě, že příště byste nemohli rodit přirozeně. So long as your partner is there for the entire time and works with you. Pokud je váš partner s vámi a pracuje s vámi. Cesareans don't need to be repeated. Císařské řezy nemusí být nutně opakované. When you are healthy in your body and healthy in your mind. Když jste zdraví ve svém těle a ve své mysli. And you've learned to believe in yourself. A naučíte se důvěřovat sami sobě. To believe that your ancestors are with you. A důvěřovat tomu, že vaši předci jsou s vámi. Be healthy. Buďte zdraví. And you can do it. A pak to můžete udělat. Does that answer your question? Odpověděl jsem vám? Mm-hmm. Tady se hlásil. Já mám dotaz. Děti přicházejí do rodiny jiným způsobem než přirozeným. Children sometimes enter family in a different way than natural. Máme tři birth. Děti, které k nám přišly přirozenou cestou. That we gave birth to three children. A pak k nám přišla nedávno holčička z veliké dálky. Ale narodila se z nějakých příčin mimo náš kontinent. Přitom víme, že k nám patří.
far from our continent, and but we know she belongs to us. Proč se takovéhle věci dějou a jaké síly pomohly tomu, že jsme se potkali? Why these things are happening and what forces did help the situation to be created? I don't understand what he means by born far away from us. Já nerozumím, proč se narodila daleko od nás. She was adopted. A kde se narodila? Africe. V Africe. She's from Africa. They adopted a child from Africa. What is he asking? What forces did influence that these things happened? What things? On cítí, že k sobě patří. They feel they are connected with each other. They belong to each other. You mean, is he asking that spirit, instead of coming to him, was born to another person? Jako ptáš se na to, proč ten duch se narodil někomu jinému daleko? Proč se narodila někomu jinému někde jinde? Mm-hmm. Why she was born to someone else? Okolnosti tomu chtěli, že bude žít s námi. And coincidences wanted it that she would live with us now. What makes him think it's coincidence? A proč si myslíš, že to je náhoda? Nemyslím si, že on říká okolnosti, řekne. Circumstances. Because a baby is born far away from you. Protože se dítě narodilo daleko od tebe. And you feel that baby was yours anyway. A ty cítíš, že bylo stejně tvé? Then that's a wonderful thing. To je úžasná věc. I can't understand what it is you're asking. Ale já nechápu, na co se ptáš. Dám se na to, proč se to vlastně stane, proč takhle komplikovaná situace nastane. Such a complicated situation happens. Why? To dítě si jako vybere, komu se narodí. Because normally the child chooses who it is going to be born to. I'm not trying to get out of answering your question. I'm simply saying. Se nesnažím vyhnout se odpovědi, ale říkám. It's like me asking myself, why does my son love me? Kdybych se ptal já sám sebe, proč mě můj syn miluje? And the answer for me is because he's a part of me and I'm a part of him. Moje odpověď je, protože on je součástí mne a já jsem součástí jeho. So to me, you're trying to ask a question that doesn't need answering. Podle mě se mě ptáš na něco, co nepotřebuje odpověď. You love this child and this child loves you. Miluješ to dítě a to dítě tě miluje. Why do you need to know why she was born there and had to come all this way to you when she's part of you? Proč bys potřeboval vědět, že se proč se narodila tam a vychováváš jí ty, že když je součástí tebe? Do you love this child? Miluješ to dítě? And this child loves you. A to dítě tě miluje. What more is there to know? Co víc bys si potřeboval vědět? Já myslím, že tady právě ta kaha ukazuje ten rozdíl mezi naším složitým myšlením a tím vědomím jednoty. And the knowing of oneness. Intelekt, myšlení hledá nějaké vysvětlení něčeho, co nepotřebuje vysvětlení. To komplikovanější než porod. Ta cesta. Ale to je jenom pro tu mysl. I'm sorry, but it's just I can't see why we need to answer those things or why we even need to ask that question. Já se omlouvám, ale já nevidím důvod, proč pokládat tu otázku, nebo proč na ní hledat odpověď. Why my children chose me? I don't care. A proč si moje děti vybrali mě, je mi jedno. They chose me and I'm really happy. Vybrali si mě a já jsem opravdu šťastný. My wife sometimes says to me, oh, did they do this when I visit people? A má žena se mě ptá, dělali tohle, když navštěvují lidi? And I go, I don't know, I didn't ask them. Říkám, já nevím, já jsem se neptal. And she goes, why not? A proč ses neptal? And I go, why? A proč? This is sometimes the difference between
where my wife was raised and where I am from. A to je rozdíl mezi tím, kde byla vychována má žena a kde jsem byl vychován já. It's questions that seem really normal sort of questions to her never enter my mind to ask. Ty otázky, které, na které ona se ptá, v životě nevstoupily do mé mysli. And I think you're right, Dušek. A myslím, že máš pravdu, Dušku, když říkáš. Part of my brain is wired to be a certain way. Part of my mind is to be a certain way. It's wired to be to respond in a certain way. Že část mé mysli je taková, že odpovídá určitým způsobem. And one of those ways is that my response to your question. A jedním z těch způsobů je vlastně moje odpověď na tvoji otázku. To me, having a child that loves me and me loving that child. Pro mě. Great. Když mám dítě, které mě já miluju a to dítě miluje mě, to je paráda. But why she was born somewhere and had to take a long route to get to me. Ale nevím, proč se, když se narodila někde a musela být složitě se dostat k nám. Not such a big deal. To vlastně na to moc nezáleží. Ano. May I suggest that maybe she needed a certain astrological constellation, time zone or position on earth at a certain time to incarnate with that set of abilities. Možná bych doporučil, že by potřeboval určitou astrologickou, možná k tomu potřeboval určitou astrologickou konstelaci, aby se mohla narodit. Nevíme přesný datum jejího narození. Hele, je to hruza. To ti nezávidíme. Ještě by mohl si člověk klást otázku, proč já jsem se narodil tady, těmhle lidem. Jaké síly to způsobily? A proč mám takový vlasy? A proč mám takový oči? A nos, proč mám takovej? A proč uši mám takovýhle zrovna? A co ty ruce? And how well hands? A břicho, nohy? And my belly, legs. Kdo za to může? Who caused that? Víš co, ten intelekt je tak nenasytný, že se bude ptát na všecko furt dokola. The intellect is insatiable and will ask always. In my people's understanding, we know that the intellect is female. Chápání mých lidí je takové, že my víme, že intelekt je ženský. And we also know that she will fool you. Ale také víme, že ona vás oblázní. And that is why our people make the most important decisions from here. A proto moji lidé ta nejdůležitější rozhodnutí činí odsud. Because the Hinengaro, the intellect. Protože Hinengaro, intellect. When a person is trying to give up smoking cigarettes. Když se někdo chce zbavit závislosti na cigaretách. The Hinengaro will tell you, go on, just have one more. Hinengaro vám bude našeptávat. You can stop again tomorrow. Můžeš přestat zítra. You know, when you're trying to give up drinking. Když budete chtít přestat s pitím alkoholu. Or chocolate. Nebo čokoládu. It'll tell you, just one more. Bude vám říkat, ještě jednu. See? Je to v pořádku. And your body, because of what we call addiction, will go for it. A vaše tělo, kvůli tomu, čemu říkáme závislost, proto půjde. So we have to overpower sometimes. Musíme někdy přemoci. The intellect. Intellect. We have to understand the intellect. Musíme mu rozumět. Because she will fool you. Protože ona vás obloudí. Yes. Because she's a woman. Ona je žena. Not because she's a woman, but ne, remember, protože she žena, is a woman. Ale pamatujte si, ona je žena. And in my culture. A v mé kultuře.
the woman can always undo the man. Žena vždycky je schopná jako přebláznit, pobláznit muže, because jako remember, přemoc muže. She is the elder. Protože pamatujte si, ona je tím starším. That's our woman. To jsou ženy. Tak, a to je krásný konec. Kdo měl ještě otázku? Tam byla otázka? Tady taky, dvě jsou ještě. A teďka prozkoumejte, prosím. Tady. Prozkoumejte tady, zda otázka je opravdu závažná. Prozkoumejte, konzultujte. Konzultujte tady, jestli ta otázka opravdu je odsaď. Proč ne odsaď? Prosím? Proč ne odsaď? To je právě zajímavý, to jsem se ptal aboriginců. It's interesting, I was asking the aborigines. Protože aboriginci vidí sílu taky tady. Because the aborigines also see. A já jsem se ptal, jestli pěstují kvalitu srdce. And I was asking, do you cultivate the qualities of the heart? A Uncle John mi řekl... Uncle John? No. Protože srdce i mysl se může pobláznit. Nikdy ne břicho. Not the belly. Takže je to odsaď? Is it from here? Já se úplně zeptat za tu dobu, ještě na tu přípravu těla před tím porodem, jak dlouho v případě muže začít s tou přípravou před početím? Preparation of the body, you mentioned, for the birth, for the pregnancy, for men, how long before conception? Jaký typ přípravy? Očistu myslíš nebo co? Jak zvýšit množství spermí? Ale nejenom množství, i kvalitu. Já vám to můžu říct. Okay. U těch spermí. You and your wife. Ty a tvá žena. Partner. Partner, partnerka. You get her to find out when her rhythm is when she is at her most fertile. Je potřeba, abyste našli období, kdy ona je nejvíce plodná v jejím cyklu. You can use the temperature method. Můžete použít měření teploty. A certain amount of days after her period finishes, she is at her most fertile. Nebo v určitém období po skončení její periody je nejplodnější. Time it so that 2 days before she is at her most fertile, you create a space of time for you and her. Naplánujte to tak, abyste několik dní před jejími nejplodnějšími dny si vyhradili čas jenom pro sebe. Find a private space for you and your partner to be undisturbed for that 3 days. Najděte si čas, kdy budete moci spolu se svojí partnerkou být nerušeně spolu. And then begin to play sex games. A pak začněte spolu hrát sexuální hrátky. But do not consummate. Ale no, nedojděte na jako do konce. Yeah. Jo, ale nedojděte do konce. Bring you and her bring you to the point, but stop. Oba dva dojděte k vrcholu, ale zastavte se. For 2 days. 2 dny. Keep playing. 2 dny si hrajte. Enjoy yourself. A užívejte si to. But don't go past a certain point. Ale nepřekročte určitý bod. And on the 3rd day, when she's at her highest, most fertile point. A 3. den, kdy ona se nachází ve svém nejplodnějším období. That is when you consummate. Tehdy k tomu dojde. Because what happens is your sperm levels keep growing. Protože dochází k tomu, že každým dnem množství spermí roste. And they grow. A roste. And the quality. And the quality of them increases. A jejich kvalita se zlepšuje, zvyšuje. I meant the physical preparation. A co? Já ti odpovím. Otázka, jak dlouho předem
je absolutně nesmyslná. Začni kdykoliv a až budeš hotov, tak to poznáš. Tak budeš připraven. Tak říká, že oni se připravovali, začali s nějakou očistou oba dva. No, detoxikáci. Ale jasně, ale on už na to odpovídal. Záleží, jaké tělo čistíte, jak zanesené. Tam není žádný jako měsíc, dva, tři, deset, nebo co. Ty Kaha řekl, že se máte slíknout do naha. Teď. Get naked. Jo, že vždycky ty návody pro tu mysl, jak dlouho předem, kdykoliv, hlavně začni. To přijde. Ano, tam je ještě ruka. To je ta poslední otázka teda. Poslední Dušíka, jste říkal o tom, že vlastně další host umí komunikovat s miminkem, takže když je otočené z hůru hlavou a už je blízko porodu, takže ho umí skrze tu komunikaci nějaký otočit. Tak jestli to je jenom skrz tu píseň, nebo zná ještě nějaké komunikační styly. The other way around. That I think you said that he can sing a, the father can sing a song and the baby will turn. How is this? Can you explain it? No, I didn't say sing a song and then turn baby. Dushok didn't know the tradition, so he mentioned this. So if we can, you can explain how it is. Yes, you the massage, nějaká. Is it kind of a massage or how you turn the baby? Baby turns quite a few times anyway inside the womb every day. Dítě se každý den stejně otáčí, stejně jako dítě se každý den v luně otáčí několikrát. The song alone will not turn baby. A samotná ta píseň neotočí dítě. There are many reasons why you create a song and you sing. Tady máme mnoho důvodů, proč se vytváří ten popěvek nebo ta píseň a proč se zpívá. And there is also quite a process to learning how you can facilitate baby to turn. A také je to docela jako obsáhlý proces, kterým dojde k tomu, že to děťátko se otočí. I'm not saying you can just go and turn baby. Já vůbec neříkám, že přijdete a otočíte to dítě. But you can allow baby to move. Ale můžete umožnit dítěti, aby se otočilo. Especially when baby has gone into, in English they call it the breech position. Ale obzvláště tehdy, pokud se dítě dostalo koncem pánevním dolů. And baby is pressing down on two nerves. A když potom tlačí to děťátko na nervy tady dole. And it is uncomfortable and sometimes downright painful for mama. A je to nepříjemné a někdy dokonce bolestivé pro maminku. And so there is a process. You don't just turn baby, but there is a whole process to loosening mama, to relaxing her. Tak máme celý proces, jak uvolnit maminku a napomoc tomu. And then moving baby away from that breech position. A poté můžeme pohnout děťátkem z té pozice, konce pánevní. And then making it so baby doesn't go back there. A potom udělat to, aby se tam znovu to děťátko nevrátilo. And in the process making mama feel 100% better. A po tomhle procesu se maminky cítí o 100% lépe. But we'll be here until midnight if I have to explain the whole process. Ale museli bychom tady být do půlnoci, kdybych teď měl vysvětlovat ten proces. But it is possible to allow baby to turn. Ale je možné umožnit dětem, aby se otočili. And never, ever, when you do the haputanga, do you do internals. Ale nikdy, nikdy, když děláme haputanga, těhotenskou tradici, tak neděláme nic vnitřním způsobem. Jako nezasahujeme dovnitř. Vnitř, jo, takhle, aha, jo, jako takhle, zevnitř jo. Nezasahujeme do ženy. Všechno se děje z povrchu. But turning baby
is not difficult. Ale otáčet dítě není nic složitého. But then again, anything you don't know how to do is incredibly difficult. Ale jako u všeho, co neznáte, tak to vypadá extrémně složité. But once you know how to do it, it's easy. Ale když to víte, jak se to dělá, tak je to jednoduché. Mě to spíš překvapilo z toho důvodu, že jsem někdy slyšela, že vlastně to miminko ještě není připravený na to jakoby odejít, opustit to bříško, tu dělohu. I have heard that sometimes the baby is not ready to leave. Proto the je vlastně dnem pánevním, že that's se ještě neotočilo. That's why it is with the pelvis down. That's why it didn't turn, didn't want to turn. Okay, and what's the question? A co je otázka? Že jaká je tam vlastně ta práce s tím miminkem, jestli to je na nějaký i spirituální úrovni s tím, že vlastně to děťátko se pak nebojí otočit a odejít. So what is there any type of work on a spiritual level with the baby, so it is not afraid to turn? Okay. This is the Hapūtanga process. Toto je proces Hapūtanga, těhotenství. This is the Western medicine. Toto je process. Západní medicína, například. It is really hard to have a drink of water using the Western medicine process because the water's over there. Je velmi těžké napít se vody, protože ta voda je tady. You're asking me to give you an answer where you take a little bit of this and solve a problem over here. Vy se mě vlastně ptáte na to, když si vezmu trochu tady, ale aplikuji to tady. If you do the process of the Hapūtanga, you will not have that problem. Jde o to, že když budete praktikovat ten proces Hapūtanga, tak nenastane ten problém, který je tady. And the problem with Western medicine is this. They try to take pieces from indigenous people, synthesize them and make them work over here. Problém západní medicíny je v tom, že se snaží vytrhávat částečky toho celistvého procesu přírodních národů, nějaké syntetizovat tady a chtějí, aby to fungovalo. And when it doesn't work, they say this is all rubbish. A když to nefunguje takhle, tak řeknou, tohle to je celý blbost. But when you use this process, you can drink as much water as you like. Ale když použijete celý ten proces, tak se můžete napít vody, kolik chcete. But you can't take little bits and try and solve problems over here. Ale nedá se to vybírat kousíčky a řešit tím problémy jinde. Emotional, spiritual, physical problems you can deal with using this process. Emocionální, spirituální a fyzické problémy, na všechno se dá použít tenhle proces. That's the answer. To je odpověď. To je odpověď, ano? Můžeme takovou rychlou asi opřelou otázku, a to je, jaký máte názor na sex při těhotenství? Jsme dneska měli. To jsme rozebírali na semináři. Ale ne, my rozumíme. Sex during pregnancy. Okay. Yeah, and so what's the question? A co je, jaký je názor? What is your opinion about it? Do you love your partner? Does your partner love you? Milujete svého partnera a váš partner miluje vás? Yes. Then that's the problem. A jaký máte problém? Spíš to bylo mířeno tak, jestli to tomu děťátku třeba nějak nevadí, neškodí, nenarušuje. Isn't it dangerous for the baby? Isn't it harming the baby? So the real question that she's asking, say this to her. Takže ta skutečná otázka, na kterou se ptáte, is penis, vagina, sex. Penis, vagina, sex.
Because sex does not always have to mean intercourse. Protože sex ne vždycky musí znamenat penetraci. So think if it's uncomfortable for you, then use a different position. Pokud vám to bude nepříjemné, tak použijte jinou polohu. You're an adult. You understand what sex is about. Jste dospělá a víte, o čem je sex? Talk about it with your partner. Tak si o tom s partnerem promluvte. And find a way. A najděte způsob. Of course there are certain positions of penetration that are not good because they hurt you, they're not comfortable for him. Find a way. Samozřejmě, že určitě jsou polohy, které nejsou příjemné vám nebo jemu, najděte způsob. But at the same time, us men, we have to understand that our women are going through some very powerful hormonal changes. Ale také pro nás muži je důležité, abychom porozuměli tomu, že žena zrovna prochází ohromně silným hormonálním procesem. And sometimes the very last thing they want to do is sex. A někdy úplně nejposlednější věc, na kterou mají chuť, je sex. So we as men, we have to learn, tie a knot in it and keep going. A my jako muži se musíme naučit prostě to svázat do uzlíku a odejít. It's called. Remember what's happening here. Work with our wives. Pamatujte si, uvědomte si, co se děje a pracujte se svou ženou. Because our wives, like I say, those hormonal changes make them very, very different. Protože jak říkám, ty hormonální změny je obrovské mění. So we need to treasure them, especially at this time. A my potřebujeme se o ně starat jak o poklad, obzvláště v tuto dobu. And sex during pregnancy, especially the later stages of sex of pregnancy, is and can be difficult. A sex během těhotenství, obzvláště během posledních měsíců, může být obtížný. But it doesn't have to be unheard of, not engaged in. Ale nemusí, what you mean? It doesn't have to not happen. Mm-hmm. Ale nemusí to být tak, že prostě se vymaže, že tam nebude. Work it out. Přijďte na to, vymyslete to. This is the person who's the closest person to you on the whole planet. To je osoba, která je vám na planetě nejbližší. Talk about it. Tak si o tom promluvte. No je to jasný. No ne, tak... Já jsem to prostě řekl přímo. Řekl jsi to jasně. Krásně to můžeme vnímat, jak bychom při dalších a dalších otázkách pořád jaksi se dostávali do toho zvláštního modu, kdy my bychom chtěli se něco jakoby dozvědět z hlediska jaksi intelektu a jeho odpověď je praktikujte stále. Stále spolu komunikujte a pak, když komunikujete spolu i s tím děťátkem, no tak všechno vyplyne, všechno odpovědi přijdou. My chceme ty odpovědi pro tu mysl, že jo, jako, tak co, můžeme ohrozit, nemůžeme ohrozit, nikdo neví, jako, co my víme, co tam děláte. A... Ale to je prostě věc, to je to, co on nabízí, nebo to, co, jak tomu rozumím já. Je to kontinuální praxe, která probíhá každý den a tím pádem ti lidé spolu komunikují natolik jemně a pravdivě a přesně, že to všechno vědí, tohleto. A nemusí to někde se dozvídat, jako od jinou. Naopak, to je ta cesta. Tak to chápu. Tak jo, já myslím, že se rozloučíme, protože ještě zítra ráno TKH letí. Kdyby někdo, teď teda se ptám TKH, kdyby někdo měl zájem o některou z těchto záležitostí, které k
které TKH je ochoten nabídnout, tak se tady asi můžete teďka po skončení zastavit, je to tak? A případně si o tom popovídat, protože ty věci jsou nádherné, ale jejich cena není malá. Beautiful, things are beautiful, their price is not low. Takže vážní zájemci. Serious, interested. Tak jo, TKH. Mnohokrát děkuju. Thank you very much. Bylo to nádherný. It was beautiful. Co? Yes. Jako začal modlitbou, nebo začal tím uctěním, tak tím i skončí. I'm here to Kyokoto, Kaitsiaki, Kyokoto, Tsipuna, Namihi Mahana, Kyokoto Kato, Kyoto, Kyoto Kato. Te ata whai O tō tātou ariki ai o Mātua kore Me te aroha O nā tipuna Me te whiwhina taitana ki te Mauri ora Aumi e hui e taiki e Tuturangi whakamaua kia tina Aumi e hui e taiki e Ko te pua waitana o o tātou moi moi a me mahi ka ora. Kia ora. The last part was that our dreams become reality when we work at them. A ta poslední část znamená, naše sny se stanou realitou, když na nich pracujeme. And I also just thanked all their ancestors. A také jsem poděkoval všem našim předkům. Kia ora. Kia ora. Kia ora. A je to. Teď tak zkuste zatleskat bez hluku. Potichu. Try to applaud without making noise. Kia ora. Tak jo. Mějte se krásně.